Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. No, po 14 dnech tu máme opět Zkoumavku a s nimi možná k někomu překvapení i dva naše známí hosty, mezi kterými je samozřejmě Olda, Lukáš. Oldo, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. A dokonce je tu i Milan Vidlák. Vy jste zjistili, že nebo byly takový zvěsti, že Milan nebude u nás. No, něco na tom samozřejmě pravdy je, ale jak vidíte, zatím tu je. A je tu především proto, aby se s váma rozloučil, aby to řekl tak, jak to je, protože už tady byly takové různé fámy, z jakého důvodu chce Milan skončit a tak dál a tak dál. Tak proto já na začátek dám Milanovi slovo, aby to všechno vysvětlil a pak stejně ještě se pustíme do takového zkoumání, protože jsou takový témata, který i Milana oslovili a my to trochu ještě proberem. A v té druhé půlce pořadu potom už to většinou patrně, pokud se to nějak nerozjede víc, dojedeme už jenom s Oldou Lukášem. Takže Milane, máš slovo a tak trochu vysvětli, o co vlastně jde. Dobrý večer všem divákům a posluchačům. Dobrý večer tobě, Pavle, i tobě, Oldo. Já jsem se dneska chtěl se všemi posluchači a diváky Svobodného vysílače rozloučit, protože jsem se rozhodl vlastně po delší době v tomto pořadu přestat účinkovat. Už je to přes rok. Už je to přes rok a myslím si, že už nastal čas, aby třeba ten pořad dostal i nějaký nový impuls, aby někdo tam přinesl nějaké své nové pohledy a nějaký třeba jiný přístup. Já už jsem uvažoval tenkrát, že skončím vlastně, když oznámil konec Honza Piroutek, což by bylo takový jako, myslím, možná bývalo nejlepší řešení, protože jsme vlastně tam začínali v podstatě spolu a táhli jsme to nějakou dobu. Ale potom jsem vlastně ještě zůstal a bylo to nakonec vlastně dobrý rozhodnutí, protože pak jsme udělali ještě spoustu dobrých pořadů, byla důležitá témata, rozběhla se ta koronakrize, to bylo velmi, velmi zajímavé, velmi přínosné. No ale teď už prostě cítím, že už tomu nemám tolik co dát a že už jsem ten svůj přínos tomu, pokud nějaký byl, vyčerpal. A tak si myslím, že bude vlastně zase dobré, když třeba to vezme po mně někdo jiný a já se budu věnovat tomu, co mi jde nejlíp a to je psaní. No, samozřejmě, řekl to velmi dobře. Já myslím, že už tady byly prostě takové hlášky, jako že to děláš kvůli tomu, že tě neustále skáču do řeči a že máš se mnou světou trpělivost a takovéhle věci. No, možná tam taky něco takového bylo, ale myslím si, že tak hrozný zase a z toho důvodu určitě nekončíš. Nebo jo, Milane? Tak spíš jde o ten celkový... Já nevím, o ten celkový pohled, nebo jak říkám, ten už to tolik jakoby netěší, protože jako už nemám takovou tu, já nevím, jak bych to řekl, ten drive nebo tu motivaci. A myslím si, že třeba ten formát jakoby už se i možná trošku pro mě vyčerpal, protože já jakoby, jak dělám ten měsíčník, tak já se rád věnuju vlastně takovým těm systémovým, třeba nadčasovým věcem a nesleduju tolik to, kde se co jakoby šustne v takovém tom
v tom bahínku politickém nebo v tom rybníčku. A mě spíš baví vlastně ta nadčasová témata. A taky jsem poslední dobou cítil, že už i ten pohled náš, jakože že k tomu přistupujeme každý jinak. A já vlastně pak nechci tu energii vlastně vynakládat na to, abych jakoby vysvětloval, jasně, obhajoval. Vysvětlil nebo obhájil, jak myslím to, co chci říct, nebo to. A pak jsme se vlastně o tom dohadovali. Tak jsem si říkal, že už je prostě čas, aby to vzal někdo jiný. A samozřejmě děkuju, Pavle, za ten prostor, za ten společně strávený rok. Bylo to fajn. A Oldovi taky za to, jak se vlastně ujal potom, jak naskočil vlastně do toho rozjetého vlaku. Takže to bylo určitě fajn. A samozřejmě zdravím všechny posluchače a diváky. Zdravím všechny, kteří volali, takže pana Lufta, Empika, paní Janu, pana Václava, potom paní Renatu, která to sledovala až z Ameriky, paní Helenu, která mi vždycky psala maily, a všechny vlastně další, kteří to se mnou vydrželi poslouchat tady. A já musím říci, že už jsem našel za tebe nějakou takovou náhradu, si myslím, Milane. Původně to měl být, jak se jmenuje, tyjo, Nigrin. No, minule jsem s tím pořád. No, to je jedno. Tak jsem mu tak trochu slíbil, ale on byl takový nejistý a nevěděl. Je to bloger, tady z Plzně taky kluk, Nigrin se jmenuje, Nigrin. Teď nesmím vzpomenout na jméno, to je hrozný, já mám takový utlumčílený teď, ale to je až šílený. No, já jsem se prostě, já se přiznám, že jsem se najet těsně před vysíláním, a to je to, co se neměl dělat. Já bych nejradši spal teď takhle krásně. No, nic. Tak si schrupni. No, to by bylo asi nejlepší úplně. Aspoň bylo to neskákal do řeči, že? No a pak vlastně nevím, pak přišel takový nápad ještě zkusit Petra Horteka, s kterým jsem měl pořad v pondělí mimo místo Jardy Chvátala, protože Jarda měl problém s internetem připojením, tak jsem narychle někoho scháněl. No a ukázalo se, že by to mohl být docela fakt jako statný člověk, který by asi o tom měl hodně co říci. Jiná si vzpomínáte, ten člověk, který měl tu televizi Czech News TV, jestli vám to něco říká, mnoho lidí si asi vzpomene, Petr Hortek, že jo? Ty určitě víš, Holdo, a Milane, ty taky. No tak, a teď si myslím, bude sem hodit víc než já, ten by no, na tom mohl být dobrý. Vypadá to, že to je fakt dobrý, no. Nicméně on se taky nechce už hrabat do té politiky víceméně, protože ono to každýho otrávilo, mě taky. Každý to otráví, no. Jestli si myslíš, že mě to nějak těší toto, tak já to taky nemám rád, já bych se taky spíš věnoval takovým tím tématům, tím nadčasovým, a to přesně, jak říkáš ty, mnohem více, raději, protože tom vidím mnohem větší smysl, než tady prostě furt dělat to, co dělám, ale prostě i to je patrně potřeba, jo, tímto způsobem, protože oni na nás, ten mainstream do nás jede neustále, čím dál tím víc, a my prostě musíme to sledovat a naopak poukazovat zase na jeho průšvy. Já tady něco mám taky připraveného, to, co tam dneska vyšlo na Seznamu, na Novinkách, no to je taky něco hroznýho, a tak dál, a tak dál. Takže to je jen taková ochutnávka toho, co nás tady čeká do budoucna. To znamená, ten, ježišmarja, to fakt není možný, Nigrin. No, tak. Tak použij Google. No, to budu muset asi. No, ale ten Petr Hortek taky. Možná, že se budou střídat navzájem, protože oni jsou to lidi, kteří jsou taky starší a už nechtějí tak často se tomu věnovat, takže třeba bude vždycky jednou za měsíc jeden, pak zase druhej, tak dál. Olda zůstává, to je stabilák, že jo, to je jasný. No, takže věřím tomu, že to tak bude, no a kdo ví, třeba zase jednou za čas, až zase získáš nějakou novou energii, Milane, tak taky třeba občas zajdeš. Já mám jako energie dost, to je v pohodě. Jasně, takovou tu, aby tě to neotravovalo. No. A takže zase taky přijdeš. Jako rozcházíme se, věřím, naprosto v dobrým. Ano, je jinak to tak. Jinak bych se tady neloučil. Tak, přesně tak. Čili dveře jsou kdykoliv otevřený, kdykoliv můžeš zase, když Děkuji. Budeš mít to, tak kdykoliv můžeš přijít. Tak, to bylo tak na začátek. No,
A teď bychom mohli už nadhodit nějaký téma. Oldo, nevadí, že trochu budu preferovat zatím teď Milana, když tady nebude celou dobu. Ty budeš... Nevadí, jenom malinkou větičku, poznámku. Ano. Já jsem hrozně rád, že Milan dal tohleto vysvětlení, protože ke mně se doneslo, že prý to chce zabalit kvůli tomu, že u něj byl už po třetí nějaký Potírův agent s Ricínem. No, takže no, tak vidíš. Takže to ze srdce, no. že to je jinak. Tak, počkej, hele, já tu mám hned nějaký telefon na začátku, tak já ho vezmu. Takže hezký večer, jste ve vysílání. Pavel Nigrín by se měl jmenovat. Pavel to není. Není určitě. Určitě tak ne. Nigrína Pavla. Tak dobře, no. To je hrozný. Pečky, tak já, to je všechno, mějte se. Tak jo, paní Jana, neskle. Já to musím hned zjistit. Miroslav, je to Míra samozřejmě. Miroslav Nigrín, Facebook, je to bloger, ano, Míra, dit. Je tady z Plzně, my se známe dobře. No, sakra, to jsou ty mý výpadky jména. Takže Miroslav Nigrín by to měl být. Buď se budou střídat, nebo ne. Uvidíme, to se ještě všechno uvidí. V každém případě náhrada je. Tak, a my teďko začneme hned tím, co je tady nového. Samozřejmě už nás to nebaví nikoho, ale neustále vychází nové věci ohledně koronaviru. To znamená, že se tady stále vyplavují nové a nové záležitosti o tom, jaký to je podvod, jaká je to levárna na nás, na lidi, a co všechno vyplývá, co všechno patrně mají v plánu, jak to do sebe začíná krásně napadat. Není to hezký povídání, ale prostě musíme si to uvědomit, že to tak je. Mimochodem, dnes vyšla zase zpráva, že začíná se to šíleně šířit někde v amazonských pralesích, lidi tam padají. Milane, co, ať tuto zprávičku víš nebo ne, já vím, že to vyšlo na mainstreamu, co si o tom myslíš, protože to úplně nějak nedává smysl, že by to někde, kde nikdo nikde nebyl, tam z těch nakažených lidí patrně, protože to jsou naprosto odlehlí jakési kmeny těch různých indiánů nebo co, ty vůbec neznají civilizaci, nic. Přesto nějakým způsobem tam asi někdo přijel někam, přivez si sebou čirou náhodou nějaký ty testovací ty, že jo, asi nějaký ty lahvičky nebo co to mají ty testy. No, začali je testovat a oni to o nich objevili. Ano, a když to objevili, tak v zápětí nastaly šílený průšvihy, lidi tam začali padat. Indiáni nemají patrně ty protilátky. No, tak to tam zanesli takto a na ně to působí naprosto destruktivně. No, co si o tom myslíš? No, asi jim řekli, že mají koronavirus. Tak, a to je skolilo. To je skolilo. Ale tam je na tom vlastně vidět, jak se to v tom světě šíří, nebo jak se jako najednou to vždycky rozšíří v nějaké té zemi, tak tady je vlastně vidět to, co, nebo se potvrzuje to, co jsem říkal od začátku, že vlastně se to řeší v těch jednotlivých zemích a koutech světa podle aktuální potřeby vlastně té ekonomiky, jak je třeba to tam vlastně pořešit a jak se říká, ošéfovat, protože vlastně tam to vůbec jakoby nemělo by logiku. Jo, že vlastně když už jinde to jako ustupuje, tak teď to jako zase dorazí tam a takhle se to bude vlastně vracet. Ale to je perfektní nástroj, protože když bude jakýkoliv problém, když se něco prostě zadrhne, tak se vytáhne z kapsy prostě druhá, třetí, čtvrtá, osmá vlna. A takhle se to podle potřeby vlastně bude řídit, protože tady se stala vlastně velmi přelomová věc v těch moderních dějinách. Ono se dělo spoustu podobných globálních akcí, které měly různé cíle a různý smysl, ale nebylo to takové míře, nebo spíš se to týkalo různých třeba vojenských operací nebo těch teroristických útoků, tam jsme pozorovali různé takové ty věci. Nejviditelnější to bylo vlastně po 11. září 2001, kdy se zaváděla ta různá bezpečnostní opatření, ale pořád to, řekněme, bylo jakoby méně viditelné nebo méně nápadné. A teď to došlo tak daleko, nebo v té intenzitě, v jaké to proběhlo, s jakou to probíhá,
tak tady to je přelomové v tom, že vlastně pokud lidi zbaštili tohle, tak to znamená, že jako je možný s nima dělat úplně cokoliv, že vlastně o moc snadnější je řídit, než to vypadalo, že tady se vlastně ukázalo, že jsou lidi fakt hloupí a že jako je to velmi pro tu jejich budoucnost vlastně neblahá zpráva, že to byl takový jakoby test, ve kterém kdyby prošli, ono samozřejmě by se to stalo tak jako tak, ale jako tu podobu, kterou to mělo, nebo tam, kam se to dostalo, tak to, myslím, předčilo nejčernější očekávání. A já neslyším zvuk. Já slyším jenom tebe. Tak já jo. jsem teď to tady... Já jsem tady... neslyšel vůbec. No, protože já jsem tady bral telefon a domluval jsem ho tady s Tělmenovou mocí do vysílání. Já jsem říkal, aby počkal chvíličku, aby zase lidi nenadávali, že tě vstupujeme do vysílání, do toho, do myšlenky. Tak jsem to tak trochu odmít. Když se potom může udělat nějaký prostě blok. Jako 5-10 minut, kdy se bude volat, nebo... A teď už se volá další posluchač, no tak já nevím, tak já ho teďko vezmu, když je to takový mezi něco. Takže kdo pak volá teď? Halo, hezký večer. Halo. Tak to je asi to samé a už na to nereaguje. Takže, pardon, nic se neděje. Dobře, ty jsi teda dopovídal, Milane, ano? No. Jo, dobře. Takže, Oldo, možná, že jestli o tom něco chci říct taky ty, tady o té informaci o těch Indiánech tam a o těch, jak se to tam dostane. Já si myslím, že k tomu může mít každý nějaký svůj jakýsi výklad, ne? Protože to není samo sebe. Já mám k tomu naprosto zásadní a dlouhý výklad. A sice po zkušenostech s komárem Zika, nebo jak se jmenoval, jo. Tak je mi jasný, že se podařilo přenést ten virus na člověka z jaguára. Jako v týžní a jeho východní Asii už ze všeho možno, ale jaguáry oni tam nemají. Tak si myslím, že to naprosto přirozeně vzniklo tak, že oni to tam dostali od těch jaguárů. Tak. A pokud jde o virus jako takovej, mě s tím jejich testováním, já se vždycky musím smát, teď oni netestují virus, oni testují nějaký protilátky, které jsou reakcí, nebo by měly být reakcí na to, že ten virus v sobě máš. Jenomže tyhle ty látky, které oni hledají, to má prakticky každý, kdo prodělal chřipku. A dokonce kdo prodělal jenom očkování proti chřipce. Ano. Tak ať krucinál neblbnou. No a jak se to mohlo dostat do džungle? No samozřejmě to tam někdo zatáhl. Těch nástrojů, jak to tam dostat, jsou stovky a stovky. To je ta nejmenší technikálie. No. Nebo to tam ani není. No to, to tam ani není, no. To jenom v médiích. No, ukazovali samozřejmě, jak ty lidi tam jsou na mrtví na půl, že jo, jak je odváží 800 kilometrů daleko letadlama, že jsou úplně na půl mrtví a no prostě neskutečný, no tak samozřejmě, že to může být cokoliv, že někdo, když tam bude mít zápal plic, to je tam asi taky celkem možný, nebo cokoliv jinýho, nebo no ale prostě udělá se z toho takovýhle PR, no a lidi budou zase o to víc vystrašený. Je to hrozný. Já když tak chodím a tak se tak různě ptám, jak jsem byl u toho holiče, všimněte si, jsem ostřihanej dokonce. Já taky byl. Tři, taky, to je, u tebe to není moc poznat, Milane, takhle, musíš z profilu trochu. Tak, jo, tak to už je lepší, to už je poznat lépe. U mě to je poznat. Tak jsem tam chodil 3 dny, protože vždycky tam byli lidi, stáli venku, dovnitř nesměli, tam mohl být akorát jeden člověk, ty tam chodili v těch štítách, jako smonauti pomalu, ne to, ty, co střihali, jo, všechno, já si říkám, no to snad není možné, tak když se na mě dostala řada, asi 3. den potom, jsem tam šel, tak jsem tam vlez bez roušky, tak se tam mohli, tak tam skákali metr vysoko, že musím mít roušku, tak jsem říkal, aha, dobře. Tak jsem si ji nasadil, sedl jsem si tam, čekám tam v roušce. Mezi tím tam střihá někoho, kdo roušku nemá samozřejmě, že jo, to je jasný, to nemůže mít, když ho střihá. Tak, a já teďko si říkám, no tak teďko, až půjdu střihat, tak tu roušku taky mít nebudu. No to už je v pořádku. No tak, Krista pána, jaký je v tom rozdíl? Navíc, oni používají pořád stále stejný vercek, ty hřebeny, nůžky a všechno. A to ten musí dezinfikovat. A to nikdo nedezinfikuje samozřejmě. To tak tam, kde se bylo, já tam ho dezinfikoval. Jo, tam dezinfikovali, no tak vidíš, tak to já,
prostě měli ty štíty, nadávali jako pes, že se jim to v tomto... No, prostě nesmyslný. I ty holičky a to všichni říkali, že to je blbost. Ale co pak můžeme dělat? No, co pak můžeme dělat? Když to máme nakázaný. My jsme dostali pokutu a říkali, já vím, je to tak. No. No, ale prostě to je průšvih jak blázen. Já jsem tady udával už takový příklad dvakrát. To, že to je nakázaný, přikázaný, dobře, budiš, roušky. Že to je blbost, víme taky všichni, si ubližujeme sami sobě. Ale protože to je přikázaný, no tak holt budeme si ubližovat sami sobě. Ano? No tak protože když si neublížíme sami sobě, tak nám na té ulici ublíží někdo tak jiný. Tak nám ublíží někdo jiný, to je pravda. No, ale já jsem já říkal se takovou... modlím, aby ta druhá vlna, která určitě přijde, někdy na podzim, nebyla spojená s průjmem, aby jsme nemuseli ty roušky nosit ještě taky o něco. Bederní, říkají bederní roušky. Tak. To už tady bylo taky. Říkám pleny. Pleny, musí to mít ten správný výraz. No, já jsem jim tam jenom říkal, no představte si, když teda musíte všichni to, a teď to říkám taky všude, když musíte nosit ty roušky, co se dá dělat, tak já jsem jim říkal, tak si představte, že by teď se zjistilo, a to by nebyl zase takový problém, bude to stejná absurdita jako tohleto, že tady nebezpečí pádu meteoritu. A že když nebudete nosit na hlavě hrnce, nebo helmy, a helmy nejsou samozřejmě, tak aspoň ty hrnce, jako teď, když nejsou ty respirátory, tak aspoň ty roušky. Takže když helmy nejsou, tak budete muset nosit hrnce a vláda nařídí, že budete muset nosit hrnce. To je copa, kdyby náhodou na vás spadl nějaký meteorit, což je stejná pravděpodobnost, pomalu jako než chytíte nějaký koronavir nebo co. Jo? Tak to budete nosit taky. No to ne, to bychom to říkali. Říká, a jestli pak, kdybych se vás zeptal někdy v lednu nebo v prosinci na to, jestli budete nosit roušky povinně, jestli pak byste taky nekřičili, že ne. No a teďko každý kouká a ví hovno, že jo, rozumíš. Jo? Čili takový to nesmyslný nařízení, prostě lidi to vemou. No co pak můžeme dělat? To je ten průšvih. No ale teď se dostaneme k tomu, k té druhé vlně, že jo, Milane? My jsme se tady o tom trošičku tak bavili. Jak to vidíš ty s tou druhou vlnou? Co se může stát? Nebo co se vlastně tady tou první vlnou, jak si ukázalo, dokázalo, o čem se přesvědčili, co si vyzkoušeli? To je velmi... No. A na základě toho, co patrně udělají na té druhé vlně? No, vyzkoušeli si hlavně, že jsou lidi úplně blbí a že je vlastně fakt snadný, že to fakt jako jednoduchý, že můžou prostě v podstatě všechno. Jako když u nás prošly ty roušky, tak může projít v podstatě jako cokoliv. To je jedno zjištění. I ty hrnce na hlavě. A to druhé zjištění, ten druhý smysl, tak jako oni tím vlastně vyřešili si to, co potřebovali, to znamená teďka nastanou vlastně ty ekonomické turbulence, ono to zatím není, jakoby tak ten náraz ještě nebyl tak přímý, protože je to takový jako polozmražený ještě, ale už se to děje, už se propouští a hlavně 7. května bylo měnové zasedání České národní banky a tam vlastně potom na té tiskové konferenci tam guvernér České národní banky Jiří Rusnok vlastně řekl celý ten výhled, to znamená řekl, jak to bude s tou ekonomikou a co se bude dít. A tam zaznělo to, že to řekli takovou tou hezkou hantýrkou, že se trvale bude, nebo že se dlouhodobě bude snižovat zaměstnanost. Jinými slovy, prudce poroste nezaměstnanost tak. A bude se propouštět až jakoby celý tenhle rok, až do konce příštího roku. To tam je prostě, to tam je daný a zároveň ale budou klesat ceny, což je jakoby taky docela zajímavá informace, protože ropa se usadí, to tam je v té analýze, že se usadí někde kolem 40 dolarů za barel a to, takže jakoby tam říkám, ty hlavní důvody byly vždycky jako ekonomické, ale když už se něco dělá, tak samozřejmě se na to nabalí spousta dalších věcí, takže taková ta opatření, která byla zavedena, tak
Většinou, když se něco zavede, tak už se moc nechce to vracet. To znamená, to jsme si vyzkoušeli už potom 11. září, jakmile něco zavedli, tak už to nikdy nezmizelo a tady hrozí taky, takže bude tlak na to omezování plateb v hotovosti, protože z toho se neplatí poplatky a těm korporacím a hlavně nedá, jako když se platí někdo někomu hotově, tak se z toho nedá právě strhnout provize a hlavně není to pod kontrolou, takže tam ten tlak taky bude a samozřejmě ty různé takové ty digitální vychytávky, jakože to ani nemusí zavádět, protože ty lidi si to nechají většinou, si to ještě nainstalují dobrovolně. To bylo vidět u těch mapy.cz, jak se tam prostě přes milion lidí do toho nahrnulo, aby byl sledován každý jejich krok a když kolem nich někdo projde, kdo má rýmu, tak aby se to vědělo. A to je, to myslím, že taky, jakože vlastně ono v podstatě cokoliv se bude zavádět, Pavla zase neslyším, zase to tam, zase vypadl zvuk, ale cokoliv se bude zavádět, tak to nebude násilím, ale vždycky si ty lidi o to sami řeknou a ještě u toho budou tleskat. Mně se tam jenom nelíbilo, mi tady o toho povídá, kde je na telefonu, vydržte ještě chviličku. Mně se tam nelíbilo na tom trochu, jak jsi říkal, že půjdou ceny dolů. No, zrovna mi tady píše posluchačka, moc se zdražily potraviny a ještě více budou, což je pravda. Takže pozor na to, jestliže ceny, takže tak je třeba říct, že ceny možná ropy nebo benzínu. Ne, ceny potravin taky, akorát, že teďka je ta fáze, protože dneska byl článek a to je právě to, protože Češi to dělají vždycky všechno v obráceně. Ale psali, že vlastně v ostatních zemích těch evropských, že vlastně dochází k deflaci, že se ceny snižujou a tady se teďka zvyšujou, ale není proto jiný důvod než ten, že prostě lidi mají ještě peníze a ty obchodníci to zkoušejí, takže oni ještě si říkají, teď jsme měli trošku výpadek, tak to teď natáhneme, jenomže vlastně výhledově, je to samozřejmě nesmysl, výhledově se zvyšuje. Dobře. Tak můžu to doříct? No, já nevím, co se tam jako děje, tam jsou nějaké vrzají dveře a podobně. No, tak to dopověz ještě, Milane. No. A on tam, ten posluchač na telefonu, už je nervózní, no, tak já nevím. Tak. Tak já mluvím, tak já jsem tady, jako co mám dělat. Tak mluv. Že prostě to výhledově samozřejmě není jako ekonomicky možné, když se sníží kupní síla a bude se zvyšovat nezaměstnanost, aby se zvyšovaly i ceny, protože by prostě krachovaly ty podniky, takže prostě když se sníží kupní síla, sníží se i ceny. Ale to, že někdo to teďka prostě napálí a ještě to na poslední chvíli prostě zdražuje a objevují se v našich objektivních médiích takové ty články, jak všechno bude dražší, tak to je jenom prostě to stejné, jako když tenkrát se zdražovalo máslo a psali, musíte, bude ještě dražší a jediný efekt toho, že všichni se nahrnuli do krámu, vykoupili máslo a tím tu cenu ještě vyšponovali, místo kdyby si kupovali jedno máslo jako vždycky, tak prostě ta cena bude pořád normální. Jasně. A takhle to je vlastně o tom spotřebitelském jako uvažování. Ano, je to tak. Tak, konečně vezmeme do vysílání, posluchač snad ještě vydržel na telefonu, takže teď jste ve vysílání, teď prosím, můžete mluvit. A ticho. No tak, ne, žádný ticho. Tak prosím, tak můžete mluvit, já vám to říkám. Dobrý večer. Vítám odchod pana Bydláka. Až moc byl zdržen, kdyby ve vašem vysílání. Dnes již na ta poslední doba a jeho vyjádření je vždy obratné a sem se moc nehodí, teda jako jo. No, pan Bydlák tak byl takovej no, spíš jako zdrženlivý. Jako bych řekl spíš, jako by se stranil, nebo radši brzdil tu celou, jako tu diskusi. A z toho důvodu, jako jsem rád, že pan Bydlák bude končit. A jako byl bych, jako toho novýho pána, co tam máte, jak vím,
to by byla výborná, jako já znám. No tak dobře, pána. Tak nehodnoťme něco jistě takhle dopředu, uvidíme všechno, jestli dřív, jestli máte nějakou otázku, nebo jestli nějaký postřeh, nebo takový to hodnocení hostů a podobně, já to nemám rád, protože každý to vidí úplně jinak, samozřejmě za chvilku zavolá Droj a řekne, že jste určitě, říkal blbosti. Určitě, určitě to máte naprosto pravdu. No, a to nemá význam tohleto. Panem Vidlákem jsem nebyl nikdy spokojen. No tak dobře, tak to je váš to je názor. Super, že mi to musíte zavolat teď, když tady mám poslední tak, to a tak. Něco říct. Teďka musíte to všem to, takže to je fakt jako to logika. To je perfektní, no. To prostě to dobře, fakt... Tak jo, hele, já už to nebudu zdržovat, já už fakt končím, tohle nemá cenu. A Milane, Milane, prosím tě... Jsem se rozloučil a už fakt nechci tady být. Děkuju, prostě se jsem do toho pořadu nehodil. Ale nezlobte se na mě, no jistě, no, akorát, že Milan se teďko tak trošku se mu to nelíbilo a odpojil se z vysílání a tím skončil. No. Ale pochopte, že to je váš názor. No tak... Chápejte jednu věc, že tohleto prostě si můžete myslet, ale je špatný, nevhodný minimálně to takto říkat. Protože je tu mnoho jiných lidí, kteří na to mají úplně opačný pohled. Rozumíte? Tím jenom rozvěřujete emoce, rozvěřujete negativní emoce, které nejsou dobrý. To nikomu nesvědčí. Negativní emoce nikomu nesvědčí. No. Pavle, není slyšet ten pán. No. Aby ho neřekl. No, tak já jsem teďko pro změnu vás vypnul z vysílání, takže to tam ani nebylo slyšet. No, nic, já jsem to prostě, já myslím, že už končíte, tak jsem vás vypnul. Dobrý, takže mějte se hezky, díky za zavolání, ale bylo to velmi, velmi, velmi netaktní a velmi, velmi nevhodný. Nicméně no, jsme svobodný vysílač. Jsme svobodný vysílač. Ano, ale může to cítit, ostatní to cítí úplně jinak třeba. A to je prostě jenom emoce, jenom hádky, jenom to je špatně prostě, jo. Uvědomte si to, že to tak je. Tak jo, už volá další posluchač a už to vidíme, jak se to rozjede. Já ho hned vezmu, ať naschlánou. Ať se to prostě všechno vyřídí už a hezký večer, povídejte. Zdraví vysílání rovnou. Věřina, dobrý večer. Já bych chtěla naopak pochovat pana Vidláka z časopisu Šifra. Ano. Protože jeho názory byly věcný, vstřícný a jako prostě bylo vidět, že to je mladý člověk, který se nesmírně snaží se zorientovat v náročný situaci, v náročných prostě věcech, klobouku, to normálně dolů, protože takových lidí je opravdu málo a vzkazuju mu, ať si nic nedělá provokatérů, který tam volá jenom proto, no, aby ho nějakým způsobem zranili. Já si nemyslím, že jsou to provokatéři. Prostě ty lidi to tak cítí, ale neuvědomují, nedokážou se vcítit do druhých, ano. Prostě oni vidí jenom sobecky ten svůj názor. A myslí si, že když je to teda svobodný vysílač, takže tam můžou říct to. Ano, řekli to tady, ale je to velmi necitlivý, velmi netaktní a rozvěřuje to prostě ty emoce, jak říkám. Jo? Tak a už to prosím nechte. Děkuji. Nemáte nějaký jiný postřeh, co se týče pořadu? No, mám spoustu. No ale tak něco řekněte, něco do plecu, hojte. Já se připravím a někdy zavolám, protože nemám žádný zkušenosti s takovýma přímýma vstupama. Takže ale posloucháme vás s manželem rok a jako myslím si, že jste nám hodně otevřel oči. Tak. Nejenom vy, ale jako celý svobodný vysíláč Plzeň. To je ten první krok. Takže hodně sil, hodně zdraví, nenechte se otrávit. Ano, ne, no já jsem na to zvyklý, já už jsem imunní. Samozřejmě daří. Dobře, děkujeme moc. Já se rozloučím, hezký večer. Naschledanou. Naschledanou.
Teď beru poslední telefon, protože to by se to rozvířilo. Já to tušil, to takhle dopadne. Teď beru poslední telefon rovnou do vysílání. Vypněte si to rádio, aby se to nevracelo. Poslouchejte pozit. A můžete, pokud možno, ne k Milanovi, ale jestli máte nějaký dotaz nebo něco. Taky, já se teda omlouvám, já jsem jenom chtěl panu Vidlákovi říct, já jsem snad pochopil, že se odpojil, tak jestli by to mohl nějak překousnout, já jsem se dneska na něho těšil, protože nemám nikoho lepšího a to ještě dneska dovykládá. Ať se když tak připojí zpátky, to mě mrzelo. To už bohužel nemůžu teď, protože Milan tak, už se odpojený. Tak mě to mrzí, tak jsem chtěl, že teda, aby se připojil, aby se to překousl takový to, ne, škoda, jo, protože jsem se na něho těšil, neslyšel jsem nic lepšího než pana Vidláka a paní Vítovou. Takže no, to je všechno, děkuju moc, Naschledanou, tak, super. A už prosím k tomuto tématu ne. Ano, protože to bychom se vůbec nikam nedostali. Ono bude stačit, co tam bude různě v těch komentářích a podobně. Takže uvědomte si nejdřív, opravdu vážení, všichni si nejdřív uvědomte, co tím svým vyjádřením vlastně způsobíte kdykoliv. Ano, a možná, že to je taky jeden z důvodů, proč Milan se na to vykašlal, protože to, co tam kolikrát bylo, nejenom proti němu, ale třeba i proti mně, ale uvědomte si, to se přenáší z jednoho na druhýho. Tak nesmyslný takový výtky, které tam byly. No, nic, no. Dobře, tak, Oldo, konečně teda snad budeme mít už prostor jenom teda spolu a můžeme začít už opravdu zkumavku jako takovou, to znamená to, co, o čem jsme se chtěli bavit. Já nevím, jestli tam ještě nemáš něco aktuálního, o čem bys si chtěl se bavit, co bys si chtěl ještě říci. Já tam můžu pustit protože my tam máme téma nějaký, které si přines a bude to o léčení společnosti, že jo. A to je docela dobrý, ale to jsem myslel, že necháme až tak na tu druhou půlku, aby v této první půlce jsme tak nějak rozvířili to, co se děje na tom mainstreamu, abychom zůstali jaksi poplatni tomu pořadu, který má především aktuálně hovořit o tom, co se děje na mainstreamu. Já tam můžu pustit tu lištu, ale nemá to cenu. Pustím ji tam a ty zatím rozjeď to své téma, který jsi chtěl, to znamená léčení společnosti a karma národů, protože ono to bude mít jistou souvislost taktéž, ale není to tak aktuální samozřejmě, i když, kdo ví, možná, že i to. Takže Oldo, předávám tě slovo, prosím. No, já ti děkuju. Já si myslím, Pavle, že tohleto téma právě ve zkumavce je velmi, velmi aktuální a docela i logicky zařazené. Protože z mainstreamu slyšíme všechno možné, jenom ne pozitivní informace, pozitivní emoce, pozitivní hodnocení. A ono to má mnohem hlubší kořeny, než si myslíme. Já jsem se před nějakými 30 lety poměrně intenzivně zabýval různými nemocemi a způsoby, jak to léčit, a byl jsem ve styku se zajímavými lidmi a něco jsem si z toho odnesl, to teď přeskočím, to není tak podstatné. No a potom po létech jsem se začal zabývat tím, proč vlastně ta společnost funguje takovým způsobem, jakým funguje. Respektive proč funguje tak, že fungovat přestává. Co je tady špatně? A čím víc jsem o tom přemýšlel, tím víc jsem nacházel paralelu v příčinách problémů zdravotních u člověka a v podstatě také zdravotních, přeneseném slova smyslu, u společnosti. A dospěl jsem k závěru, že vlastně jejich léčení, jak individuální osoby na celé společnosti, má mnoho podobných rysů. Mm-hmm. Není to náhoda, protože vlastně jak člověk, každý organismus spatřil světlo světa nějakým způsobem na základě nějakých zákonů života a na základě stejných zákonů jednou odejde. Ale ta společnost, to je taky organismus, to je vlastně živý organismus a platí pro něj stejné zákony. No a tím se dostávám k té pandemii z trochu jiného pohledu. Ta pandemie je problémem celosvětovým,
a tím pádem i její příčina musí být celosvětová. Bez ohledu na nějaký zdroj, odkud to přišlo nebo nepřišlo. Stejně jako u člověka, každý problém, každá nemoc má hlubší příčiny a je poselstvím něčeho, co můžeme nazvat duchovním rozměrem, nebo každý si to nazve, jak chce. A pokud jde o společnost, tak vlastně to svědčí o závažném defektu nejen v myšlení a hodnotách toho člověka, ale především ve vědomí a svědomí celé společnosti, než kvůli celého lidstva. No a tím se dostávám tedy k tomu, co s tím. Možná někteří posluchači slyšeli něco o tom, že člověk není jenom ta hmota, to hmotné tělo, ale že má v sobě ještě tělo jemnější, někdo tomu říká energetické, někdo éterické, někdo jemnohmotné, to už je celkem jedno. A nejen to, že pod tímto tělem, nebo pod tímto tělem ještě jemnějším je takzvané tělo emocionální, ještě jemnější je mentální a to nejjemnější je duchovní. A to je jeden ze zákonů života. Vždycky to jemnější ovlivňuje a ovládá to hrubší. I když dnešní život na první pohled svědčí o úplném opaku. A teď se dostáváme teda k těm konkrétním věcem, co se děje, já to vezmu. Já už jsem o tom napsal článek, abych se nerozkecával, tak vždycky přečtu, jestli budeš souhlasit, jenom jeden odstaveček, abych se nerozpovídal, a když k tomu budeš mít co dodat nebo někdo, tak samozřejmě budu rád. Správně si řekl, nebo někdo, to znamená, tím si vyzval jako posluchači, že by mohli, ale zkuste prosím reagovat na to, co se tady bude mluvit, protože už mi tady zase lidi napadají, že jsem tam vůbec neměl pouštět toho, který tam volal, že to máme nechat ty telefonáty až na konec pořadu a já nevím, co všechno, jsou sami takový nápady, že potom lidi jsou z toho nervózní a tak dále, a tak dále. Prosím, nechte to na nás. Tento rádio je založený na tom, že tady je ta interakce. A je to na vás, abyste se naučili tu interakci. Vy máte tu možnost, to jinde nemáte. Je to na vás, je to váš problém, když takto necitlivě zareagujete jako ten člověk, který jsem volal a měl výhrady k tomu Milanovi Vidlákovi. Jo, je to fakt na vás, je to váš průšvih. Já vám dávám možnost, abyste mohli, ano, a vy to takto s proměnutím poserete většinou tímto způsobem, jo? Takže asi tak. A řešení pro vás je zakázat to. No tak to je přesně, to jsme přesně v tom stádiu, v jakém jsme teď. Jo? Všechno zakázat, když to nejde jinak zakázat. Ne, všechno je povolený, ale je to na vás, jestli vy budete tak citliví a tak prostě empatičtí, že to dokážete pojmout. Ne, že bychom to zakázali. No, to se dívejte rovnou na Českou televizi. Prosím, Aldo. A dneska v tom našem povídání možná mnozí z vás zjistíte, proč se stalo to, co se stalo. Ano. Tak začneme tím fyzickým tělem. To je nejjednodušší, to známe všichni. Když onemocní člověk, tak na ty jeho zdravotní problémy dnešní medicínská věda nasadí chemii, nůž, šití, záření, já nevím, co ještě, no a opraví, co jde. Aspoň v té akutní. Ale pokud je příčinou té nemoci, toho poselství duše, jak já rád říkám, něco v té úrovni jemnější, energetické, tak se začas problém objeví znovu a v jiné podobě. Ano. Je-li však s pacientem společnost, tak na léčbu těch hrubých fyzických projevů nasazuje společnost jaké léky? Jeden jediný, jmenuje se moc, tedy policii, vojsko, úřad a tak dále. Restrikce, zákazy, přesně tak. To je ono. A to je to, co tady, já opět to řeknu, ještě já do toho vstoupím, jo? Protože to je přesně ono, jak mi tady ten posluchač, máte to brát ty telefony až ke konci. To je přesně, já to zakážu, já mám možnost to zakázat, ale neudělám to, protože to není moje chyba. Já vám naopak umožňuju tu svobodu, abyste mohli kdykoliv to udělat, sem zavolat a říct si svůj názor. Opakuju to znova, to, že to uděláte blbě, necitlivě, neempaticky, to je váš průšvih a vy se první řadě chyťte za frňák a nechtějte po mně,
abych já něco zakazoval někomu. Jo? Chápeš to, Oldo? Já si myslím, že to je řečeno velmi dobře. Tak, prosím. No a jestliže teda na léčbu té společnosti, toho jeho fyzického těla, nasadíme tu moc, tak ono, stejně jako v té akutní medicíně, na chvilku to zdánlivě pomůže, nějaký problém to zdánlivě vyřeší, nebo třeba i úplně, ale většinou se to jenom potlačí. Z toho důvodu se problém časem objeví někde jinde. Čili to, co se stalo, má nějakou hlubší příčinu. Tím se dostáváme k tomu druhému v uvozovkách tělu, kdo chce, může si říct, rozměru existence, nebo to už je celkem jedno jak. A to je to tělo energetické. Není problém ho i spatřit, když trochu rozvostříte oči, nebo si dáte takhle prstě proti nějakému pozadí, tak uvidíte asi většinou v barvě toho pozadí auru, nebo takový proužek kolem prstů, to není žádný umění, při troše snahy to uvidí každý. No a tohleto energetické jemnohmotné tělo je strašně důležité, protože ono vyživuje každou buňku, vyživuje všechno. A když nefunguje, tak to fyzické tělo se samozřejmě tím postihne také. Takže co se s tím dá dělat? No obvykle se na to zavolá nějaký léčitel, pokud to umí, tak odstraní ty energetické bloky nebo přehrady, které brání proudění té energie, aby ta životodárná energie mohla proudit ke všem buňkám. Když se mu to povede, tak vlastně zmizí jednak místa, kde energie nebyla za tou přehradou, a jednak místa, kde bylo naopak té energie moc. No a v důsledku toho se to fyzické tělo poměrně rychle uzdraví. Tak, u společnosti tam je ten princip stejný. Tou hlavní energií, která v ní proudí a ovlivňuje její zdraví, jsou peníze. Pokud se zadržují na jednom místě, jako ta voda nad přehradou, anebo se různými tunely odvádějí, kam nemají, pak za tou hrází je jich stále méně a život tam chřadne. Ale problémy paradoxně přicházejí i tam, kde ty energie nebo vody před přehradou, obrazně řečeno, nemluvíme teď o penězích, je přebytek. Neboť půda, která je přesycená, podmáčená tou vodou, tak životu taky nesvědčí. Čili na pacienta jménem společnost by měla nastoupit spravedlnost a všechny tunely i hráze zlikvidovat, aby se ten systém harmonizoval a ta energie opět volně proudila ke všem. Problém v současné době náš je ten, že díky dvojímu metru, který v justici používají všichni, kdo trpí předsudečnou nenávistí, anebo jsou k tomu donuceni, tak se tohleto odstraňování těch nepřirozených bariér děje stále vzácněji. Proto se tak daří exekutorům, proto se tak daří zlodějům a tak dále a tak dále. To bylo k tomu druhému tělu. Já nevím, máš k tomu nějakou poznámku? No, zatím ne, protože já tady dřív řeším nějaký reakce, který mi tady ještě pořád chodí, tak na to tak trošku odpovídám, tak trochu tě zatím nechávám. Já to sleduju tak jedným uchem jenom. Ano. Tak. Jako kdybyste někdy někdo chtěl zavolat, tak prosím, zavolejte. Čistě k tady tomu tématu, ale prosím, už nevytahujte témata, který jsou jaksi dost citlivý a podobně. Takže jedem dál, pokračuj, prosím. Tak, jak už jsem na začátku byl předeslal, tak se může stát, že i když jsme harmonizovali ten tok energie, ať v tom fyzickém těle nebo společenském, tak se někdy objeví ten problém přeci jenom zase znova. Tady totiž do hry vstupuje ta úroveň ještě hlubší, jemnější a tím mocnější, a lidé, kteří se zabývají nějakými ezoterními vědami, tomu říkají obvykle, že se jedná o takzvané emociální tělo. Tam jde o to, že pacienta, který je zmítán destruktivními emocemi, to znamená nenávist, závist, egoismus, chamtivost, bezohlednost, namyšlenost, agresivita a tak dále a tak dále, tak takovýho pacienta prostě vyléčit trvalé nelze. Nejdřív se musí vnitřně harmonizovat, to znamená srovnat se sám se sebou,
odpustit, naplnit se světlem, láskou, formulujte si to, jak chcete, neboť negativní emoce jsou investorem i stavitelem všech energetických bloků a tím pádem nemocí, problémů, které nás v životě potkávají. Je-li pacientem společnost, pak by měla nastoupit média, odhalit pravdu o těch negativních emocích a hlavně o těch lidech, kteří je záměrně vyvolávají. Především by však měla teda šířit emoce a hodnoty opačné, tedy pozitivní, ušlechtilé. A potom ten mohutný chór celonárodního souznění, jak bych to formuloval jinak, dokáže nesmírně mocně posílit vnitřní víru a naději ve vítězství dobra. Dnešní mainstream ale dělá pravý opak, z čehož lze vydedukovat, čemu slouží. Takže to je ta lávka, to je ten most k tomu, co dnešní média nedělají a dělat by měli. Tak, a než půjdu dál zase. Jde o to, co oni si představují po tím, co je dobrý, protože oni mají úplně nějaké zvracené hodnoty. Jo. Já si myslím, že oni opravdu si myslí, že dobré jsou takové ty záležitosti, které tu jsou a které tady ta společnost jaksi produkuje, ale to vůbec není samozřejmě pravda. Ale oni to tak mají, jo, takže každý to dobro vnímá trošičku jinak. No. To si vlastně mi udělal předehru k tomu, ano. K té ještě hlubší úrovni. Ano. Úplně jsi mě krásně nahrál. Protože i když se srovnají ty emocionální proudy a tohle všechno, přesto ještě nemáme vyhráno, může se stát, že problém vznikne, objeví se znova. Na jeviště totiž vstupuje další velevýznamný hráč a to je mysl. Sféra mentální je totiž architektem všech emocí. A ty jsou vlastně jenom reakcí na postoje našeho ega, na jeho hodnocení událostí kolem nás. A tím se dostáváme k tématu chápání světa, podstaty lidství, smyslu života a těch bazálních, řekněme, křesťanských hodnot. Dobré myšlenky samozřejmě generují emoce kladné, špatné myšlenky emoce záporné. No a život nás za ně adekvátně odměňuje. A nebo trestá. Je-li pacientem společnost, pak musí do hry vstoupit, a to už asi napadne každého, kdo školství a rodina s mohutnou forsáží ze strany médií. Je to zdánlivě jednoduchý lék, ale víme, co se dneska děje. Tyhle ty subjekty tu společnost naopak kontaminují a otravujou. Poznají-li lidé takové ty zákony nad hmotou, zjistí-li, jak moc jsme propojeni, že cokoliv špatného dělá někomu jinému, tak nejen, že se mu to vrátí, ale může to postihnout i jeho okolí. Tak v tu chvíli, kdy lidé vlastně poznají ten hluboký smysl života a ty hodnoty prověřené bezpočtem generací našich předků, budou lidstít tedy svoje kořeny, klasickou rodinu, roli muže a ženy, pak se od základu změní celý jejich mentální svět, vědomí a v důsledku toho i ten emocionální. No a samozřejmě následně i svědomí celé společnosti. Protože jestliže lidé, respektive společnost, pozná pravdu, tak to je opravdu osvobodí. Neboť, kde proudí světlo pravdy vědomím, stává se člověk vědomým, s tvrdým i, a to vědomí pravdy života se stává jeho svědomím. Lidé pak začnou dělat víc pro celek, víc dávat, než brát. Jak jsem řekl, bohužel dnešní média, školy, ten mainstream, to je něco strašného, ale bohužel i rodiny hrajou roli přesně opačnou. Kdyby věděl třeba pan Novotný, Pavel, blíže nejmenovaný velevýznamný politik,
jak moc ubližuje sobě a svým potomkům, své rodině, jakou hrznou karmu vytváří tím, že vytváří, že vyvolává tuhle gigantickou nenávist, tak já bych nechtěl být v jeho kůži. To je mnohem horší takový poznání než kriminál. Na druhé straně, kdyby se to učilo, není v tom vůbec žádná věda ve školách, tak ty lidi ve chvíli, kdy si to vyzkouší hmatatelně na vlastní kůži, tak nebudou dělat něco, o čem vědí, že jim to neslouží, ale ubližuje. Takže to bylo to byla ta úroveň mentální. Já s tebou souhlasím, to je úplně přesně řečeno. Ano, teď jde o to právě, jak si to ty lidi a zdali si to vůbec uvědomujou. V případě takového Novotného, který si taky samozřejmě zmínil, to je takovej ostrašující případ poslední době, když někdo chce říct si nějaký synonymum něčeho hrozně špatného, tak zmíní ho, jak to koukám, poslední době. Na druhé straně jsou lidi, kteří ho zase chválí za to, jak je schopný vytvářet nové metody k tomu, jak zaujmout určitý lidi k tomu, aby volili ODS a podobně. Tak tady už nastává fakt velký problém morální, aspoň teda pro mě, protože si řeknu, Krista Pána, kteří lidi teda volí to ODS? Co to je za stranu? Jací lidé ho volí? O to je to pro mě naprosto frustrující, si říkám si, to snad není možný. Já jsem si o ODS to myslel celou dobu, ale teď se to jenom potvrzuje, ten můj předpoklad, jak to vlastně všechno je. Vlastně tady krásně ukazuješ, že kde chybí pravda a obsah, je to nahražováno lží a formou. Ano. Čili oni neargumentují. Ne. Oni urážejí, ano. Dělají příšerný gesta a já nevím, co ještě. Ano. Ale tím ukazují svoji obrovskou duchovní prázdnotu a slabost. Ale především to ukazuje na ty, kteří to takto berou, kteří to takto konzumují, jo? Protože správný postup by měl být takovej, nebo výsledek by měl být takovej, že nastane ukrutný odliv prostě lidí od ODS, což se neděje, spíše naopak. Takže, protože ten je jasně spjatý s ODS, to je evidentní, on se tím netají, ten jejich předseda Fiala neustále ho prostě úplně žere, jak on to dělá, jak je to možné, že dokáže ty lidi takto přitáhnout. Já si i myslím, že není tak jako blbej s prominutím, jo? Že to není zas takovej hlupák ten Novotný, jak ze sebe dělá. Ale to jenom svědčí, že se z těch lidí buď dělá srandu s prominutím a ty lidi mu to žerou. Zase si říkám, není to jeho průšvih. On jenom ukazuje zrcadlo těch, kteří ho obdivujou. Ano, v zrcadle ty, kteří ho obdivujou. Přesně takto se ty lidi chovají jako on, ti, kteří ho obdivujou. Takže tady není o čem hovořit, jenom je potřeba, aby si to ty lidi uvědomili. Takže? A neuvědomuje si chlapec, že čemu slouží, tím se stává. A to je výhled hodně neveselý v jeho případě a já mu to ani nepřeju. A co ještě horší, čemu slouží, tak to ho jednou zotročí. Tomu se stane otrokem. Ano, pokud slouží zlu, samozřejmě, tak ho to zlo, samozřejmě, jak se říká, čiň certu dobro, peklem se tě odmění. To je přesně ten příklad. Ano, on si to neuvědomuje, ale čím ho může tento systém odměnit, než to, čím vlastně odměňuje v uvozovkách všechny, kteří už mu přestanou jaksi být, jak bych to řekl, potřebný. Jo? To je stará věc. A tím se dostáváme k té nejhlubší, nejjemnější rovině, a to je ta duchovní. To je docela zajímavá, protože tam vlastně se dostáváme do jakési arény, ve které svádí souboje dvě zcela protichůdné entity. Duše, to je naše věčné já, a ego, to je falešné, pomíjivé já. Ego většinou ovládá náš rozum, pokud ten rozum není probuzen, a
neustále nás žene do střetu, neustále nám říká, musíš bojovat o všechno, na nic nemáš dostatek času, nic si nenech líbit, a generuje v nás vlastně všechny ty negativní myšlenky. A jak už jsme si před chvilkou říkali, negativní myšlenky generují negativní emoce, negativní emoce generují obrovský bloky v energiích, v energetickém těle, a díky tomu nám vznikají obrovský problémy v těle fyzickém, ať už se jedná o společnost anebo jednotlivce. No a co ta duše, na rozdíl od toho ega, ta má času dost. Ta je klidná, tichá, plná světla a moudrosti. Nesmrtelná. A ona nespěchá. Ona nespěchá, to je nesmrtelná. Je opakem toho ega. Ona ho nechá to ego řvát, je to naše svobodná volba a jenom nám vysílá signály do života, nejprve takové nesmělé, pak stále výraznější, které by nás měly upozornit, že ulpíváme na falešných hodnotách, na falešných bůžcích a že v jejich jménu neděláme nic, co bylo v souladu se zákony života a že skončíme špatně. No a záleží na nás, jak moc si dokážeme tyhle ty signály vyhodnotit. Zaprvé si je musíme přiznat, musíme je zaregistrovat. A když se stanou, tak o nich přemýšlet a žádat o nějaké poselství, aby se nám projevilo vlastně to poselství, co děláme špatně. No a když ta odpověď přijde, tak ji zachytit a to nejdůležitější, změnit své chování podle toho. A o společnosti nejenže platí to též, tam to platí dvojnásob. Čili když lidstvo nevnímá poselství přírody, poselství vesmíru, země, já nevím čeho všeho, když je nevnímá, tak samozřejmě přicházejí postupně stále silnější a silnější údery nebo varování. No a my pak žasneme nad tím, že přibývá katastrof, hladomorů, pandemií, válek a různých dalších kolapsů. Takže to je k tomu rozměru duchovnímu. A pak tu hraje roli, jestli teda ještě můžu to úplně poslední nakousnout, pak tu hraje roli ještě jeden hráč v tom kole osudu a většina lidí tomu říká karma. Není to karma ocenění článku, dejte mi hvězdičku, abych se dostal vejš, ne, to je něco úplně jiného. Tady se totiž dostáváme do rozměru, který už přesahuje většinou jeden život. Samozřejmě teď někdo z diváků může říct, že je úplná hodina, víc životu nejde, neexistuje. A samozřejmě já to respektuju, je to jeho názor. Takže teď budu mluvit jenom k těm, kteří připouštějí, že smrtí asi nutně všechno nekončí. Pokud teda připustíme, že ten život v tom fyzickém těle není alfa omega všeho a že tím prostě všechno končí a začíná, tak v tu chvíli se nám objevuje na scéně logika, která přesahuje těch životů víc. A tím se dostáváme k jednomu vysvětlení, který řeknu za chviličku, ale hlavně v minulém životě, pokud jsem byl gauner, který dělal co nejhoršího mohl, tak jsem asi nic nepochopil, protože ty signály, které chodily, nebyly tak silné, abych já svou nevyspělou duší dokázal uchopit. No a tak to přichází v životě dalším. Tam, v tom dalším životě, po té, co jsme prošli nějakými informacemi mezi tím, já nechci říct školením, tak už jsou nám podstatně čitelnější. V tu chvíli se ale může stát, a tím se dostávám k tomu, co jsem nakousnul, že se setkáme s tím, že jeden člověk, o kterém všichni vidí, že to je hajzel, parchant, podvodník, všechno mu vychází. Jo? Nic se mu nestane. Na druhé straně znáš určitě fůru lidí, kteří jsou nádherní, jsou to čistý duše, je pohlazení s nimi jednat a mluvit. A tyhle ty lidi mají až neuvěřitelnou smůlu. A člověk si říká potom, tak jestli je nějaký Bůh, proč tohle to připustí, to je kardinální nespravedlnost. Ano, v rámci jednoho života ano, ale v rámci té logiky přes životy je to naprosto spravedlivý. Ono totiž
my jsme na určitém cvičišti, kde se chceme něco naučit. Dejme tomu, řeknu nějaký příklad, skok vysoký. Jo, chci trénovat, být borec ve skoku vysokým. Tak nemůžu začít tím, že si dám laťku na 2 metry, rozběhnu se a skočím přes ní. Ne. Nejdřív si dám na těch 30 cm a začnu pilovat techniku, když to zvládnu, dám si to na 40 a tak dál a tak dál. Proto ve chvíli, kdy ten gauner, ten člověk, který dělá všem něco špatno, kdyby dostal od života takovou překážku, takovou ránu, jakou dostávají lidi, kteří mají tu duši vyspělou a už jsou daleko a pochopí to, tak ji nikdy nespracuje, nedokáže ji překonat a ono je to většinou zabije. A to není smyslem toho života. Ano, smysl takže života je, aby to pochopili, ne? Aby je to tak, předtím, tak, už to pochopí, aby to zabilo. Každý má šanci, tak. Každý má šanci. Zpracovával a postupně šel hodně. Na druhé straně ten člověk, ten, který opravdu je nádherný, je to pohlazení s ním jednat, tak má tyhle ty problémy ne proto, že by si je zasloužil, ale on se prostě svým způsobem rozhodnul, než do toho života šel, že za ten jeden život se chce dostat dál, než jiný za 100 životů. A dál ho to učí, dál ho to učí samozřejmě. Kdyby tomu to procházelo, tak už se dál nedostane, to je logický. Tak. No a s tou společností je to, jak jsem říkal, podobně. Jo? Prostě tam ta karma se projevuje tím, že národy, které, nebo státy, které v minulosti konaly dlouhý léta něco nedobrého, špatného, nějaké příkoří národům jiným, tak většinou teďko, protože v této době skutečně probíhá něco jako Armagedon, tak oni musí vyrovnat ten svůj dluh, než dojde k tomu novému uspořádání a než se ta planeta posune taky do vyšších vibrací. Čili jednak proto se také rodí tolik duší, proto je to tolik lidí, aby se tohle odžilo, ale hlavně proto i ta pandemie probíhá v různých zemích úplně v jiném rozsahu, úplně jiným způsobem. A teď nebudu vůbec polemizovat o nějakých genetických věcech a tak dále. Ale protože každý problém, každá nemoc má svoje hluboké příčiny, tak by se měli ti, kteří jsou v čele státu, kde ty problémy teď mají obrovský, zamyslet nad tím, jestli s tím můžou dělat něco jiného, než třeba nařídit roušky. Jestli by třeba neměli vyrovnávat v rovině etické, finanční, já nevím, jaké ještě nějaké svoje, nebo svoje dluhy svých předků vůči jiným. Které státy vlastně žili dlouhý staletí z kolonií? My jsme to nebyli. Já nechci říct, že díky tomu je ta pandemie u nás prakticky nulová, ale tyhle ty souvislosti tam jsou. To by bylo na dlouhý večer na celý povídání. Tak. A teď, když to všechno podtrhnu a sečtu, tak nemysleme si, že ta strana opačná, ta strana tmy, té temnoty, že tohle to neví. Oni to vědí, ale protože z mnoha důvodů, o kterých si zase můžeme povídat, se rozhodl ten Deep State vlastně sloužit tomu nejhoršímu, co si umíme představit, nemůžou z toho couvnout, oni ani nechtějí. Nemají ani tu možnost, ano. Už prostě tomu vypadli tolik, že to nejde. Ale protože vidí, že tyhle ty zákony tady jsou, tak si uvědomují, že jejich jediná šance, jak to změnit, je využít teď úplně všech dostupných prostředků, aby ten běh dějin zvrátili nejrůznějšími zbraněmi ve svůj prospěch. Protože mají technologie, mají biolaboratoře, mají všechno ostatní, tak se dostáváme do fáze, kdy tady vlastně se rozjíždí tichá biologická válka, chemtrails všichni známe, vakcíny neprověřené, ačkoliv jsou k dispozici léky, je to ten elektrosmog, 5G, genetika, mainstream zločiny, justiční mafie, devastace hodnot, rozvrat klasické rodiny, padělání historie, ničení národů, likvidace původního obyvatelstva, prostě zneužívání vlád ve svůj prospěch, ovlivňování, padělání voleb, a to bychom mluvili do zítřka. Čili oni tyhle zákony znají a oni je vědomě naprosto tvrdě porušují a vědí, že skončí hrozně špatně. Proto
ono se neříká nadarmo, jak je to s tou umírající kobylou, že je nebezpečnější jako pevič, tak nějak to bylo. Jasně. Takže vlastně oni tohle vědí a proto se dějou teďko věci, včetně té pandemie. Pandemie, dneska už to není žádné tajemství, je jedna velká bublina, ale já bych se tomu nesmál, protože ono to má velkou logiku a je to jeden z navazujících kroků na to, co se stane. Na to, co se stane už v tomhletom roce a jestli chceš, tak se o tom potom můžeme popovídat. Čili to bylo v podstatě to hlavní, já jsem to musel zredukovat, jaká je paralela mezi léčením člověka a společnosti a zjistili jsme, že oba jsou vlastně živý organismus, který se řídí stejnými zákony a když se jimi neřídí, tak on si je ten vesmír srovná. Je to jen otázka času. Ano. A ty jsi říkal, abych nezapomněl na pauzičku. Jo. Takže je 10:45 a myslím si, že je nejvyšší čas tam pustit kapelu Ortel. Ale myslím si, že to mám ještě lepší písničku než Meč. A to je Plán, je to nová písnička. A tam to vypadá mnohem výstižněji. Takže já tam pustím s dovolením ten Plán. Možná je to ani neznáš, nevím. A v případě, že bude ještě čas na písničku potom, tak tam pustím ještě ten Meč. Dobře. Takže zatím, Oldo, já nevím, jak dlouho to trvá, 4 minutky máme čas. A vy, vážení posluchači, samozřejmě poslechněte písničku, celkem novou od kapely Ortel a potom samozřejmě můžete klidně i volat. Pokud možná, jak říkám, zkuste k tématu. Ano, bylo by to dobře. Tak fajn, jedem. Zvoní, padl král a pekelnej smrad je tu cítit. Co si roní celý sál, zdá do laní je už cítit. Je to plán, jen plán, co někdo spískal. Plán, plán, co vít má. Plán s jasným cílem zemi získat. A já se ptám, proč to vidím jenom já. Hlínou voní kyprázem a česká krev se do ní vpíjí. V uších duní lidský stén a v křečích se těla slíjí. Je to plán, jen plán, co někdo spískal. Plán, plán, co vít má. Plán s jasným cílem zemi získat. A já se ptám, proč to vidím jenom já. Až se vnuci budou ptát, kam dědové dali hlavu. Jsme otroci v kvótách ztrát, odpověď se ozve z davu. Byl to plán, jen plán, co někdo spískal. Plán, plán, co vít měl. Prostě plán s jasným cílem zemi získat. Osudovou chvíli
národ o něm měl. Kapela Ortel a píseň Plán. A my jsme se tady shodli s Oldou, jsme se shodli, že to opravdu bylo velice vhodný vid, ta písnička, protože tam byly přesně slova, mimochodem krásná melodie, krásná aranžmá, všechno, krásný slova, přesně to pasuje do toho dnešního pořadu. Je to tak, Oldo, předpokládám. Ano. Jsme to, tak to plán, o tom jsem právě chtěl v zbytku času, jestli to půjde, jak jsem nastínil, co se letos bude dít, potom povídat. Ale teď nějakou tu aktualitu. Nějakou tu aktualitu, abychom, jak říkám, dostali toho jména té zkumavky, tak mi tady přistál jakýsi článek, já tam zkusím takto dát, který vyšel na Seznam zprávy, což je mainstream, není to teda vyloženě Česká televize, ale oni spolu krásně spolupracují, doplňují se, že jo, přibírají si jedni od druhých určité jakési informace, tím si potvrzují navzájem, že mají pravdu, odkazují se na druhého, je to geniální plán. Ano, přesně tak, takže toto je, tady mám nějak zvláštní to, udělám takhle, ano, toto je, takhle já vám tam ukážu, vážení posluchači, Daniel Zeman. To je člověk, který právě napsal článek, který se jmenuje Kdo může za kolaps USA? Čína, Obama a pedofilní upíři. Samozřejmě si to sám takto už dal odpověď, aby všem bylo jasný, prostě jak to je. Jo. Tady jenom mě zajímá, kdo to je ten Daniel Zeman. Většinou říkám, že nemá smysl se bavit o tom, kdo to je, ale co, o čem hovoří, ale v tomto případě to přímo spolu krásně koresponduje. Všimněte si, markeťák, copywriter, já bych pravdu řekl, já ani nevím, když to tak přeložím do češtiny, tak je to nějak copywriter, co to je, Oldo, nevíš, co to znamená? To je nějaký, že kopíruje nějaký články? Nebo... Ne, něco takového, možná, že se stará o nějaký práva. Hrozný. Tak, dělník kapitalismu, no to už taky o něčem hovoří, no, hlavně tak mladý člověk, dělník kapitalismu, to by mi zajímalo, co dělá. Vystudovaný žurnalista, no tak to už taky hovoří, filmový publicista, zlínský rodák, brněnská náplava. V minulosti psal pro i hned, no tak to je to samý, že v současnosti chce hlavně něco udělat se svou prokrastinací. Tak kdo ví, co to je prokrastinace? Já jsem se taky musel trošičku kouknout. Prokrastinace, to je vlastně neschopnost, slovo pro flákání. Jo? Neschopnost si poradit vlastně s množstvím, jak bych to tam, tady to někde je, výrazná chronická tendence odkládat plnění vlastně povinností a úkolů. Ano, takže to jsou přesně, ano, flákání. Flákání, ano, tento člověk prostě je neschopný cokoliv dělat. Takže on to přímo tak to řekne
ale přitom vydává takové články. No a teď tam ten článek tak nějak trochu nadhodím. Jak jsem říkal, kdo může za kolaps USA? A je to Čína, Obama a pedofilní upíři. O čem ten pořad nebo ten článek je? Tak to tady vidíte hned na začátku, vy když se díváte na televizi, samozřejmě to všechno hází na Trumpa. Konspirace byly součástí americké popkultury dlouhá léta, ale až příchodem Trumpa do oválné pracovny se staly legitimní součástí nejvyšší americké politiky. Takže do té doby to podle všeho se tajilo, všechny ty věci, říkalo se tomu konspirační teorie, a Trump vlastně teď dělá to, že to všechno odhaluje, a oni říkají, že teď je teprve ty konspirace jsou teprve na talíři a že to je hrozný. Ty musí jako říci, že ten Trump je hrozný. Proč ještě, já tady ještě přečtu, proč to takto uvažujou tyto lidi, kteří trpí tou prokrastinací a podobnými nemocemi, civilizačními podobnými, nebo jak to nazvat. Amerika vítězí, to v posledních dnech opakuje Donald Trump prakticky ve všech tiskových konferencích. To je to, jak jsme mi říkali, mainstream, světový mainstream hovoří stále, jak všechno je špatně. On dává naději, aspoň když už nic jiného. A to je velmi důležitý, protože když budete neustále cpát lidem, že je všechno špatně, no tak oni se na to zvyknou a všechno špatně bude. Vtedy to přijmou, tuto myšlenku, a všechno špatně bude. On říká, že to je jinak. Vítězí v počtu pozitivně testovaných na COVID a tak dále, a tak dále. Minulý týden si Trump nechal nad hlavou rozvinout i obří vítězoslavný banér a chtěl celou tiskovku pomoct jako oslava. Jako vždy, vše vinou nepříjemných dotazů novinářů se to zvrhlo v parodii a zase leadership. No. Tak v parodii na leadership, no tak já zase nevím, co ty myslí, hoch, dělník kapitalismu, opravdu to miluju, tohleto. Ono totiž jde o to, že probíhá prý ve Spojených státech nejzuřivější krizová komunikace v dějinách jakékoliv prezidentské administrativy a tak dál, a tak dál. Jde o to prostě, abych to tady nemusel číst celý, tak oni to svádí na to, že Donald Trump nemá šanci být znovu zvolen, protože prostě je neschopný a doví co všechno. A jedině tím, že bude říkat takovéto věci, že bude jakýsi konspirátor, tak tím si dává jistou šanci, která mu ta stejně ale neprojde, protože lidi to podle něj pochopí, že to všechno jsou keci jenom a nesmysly. Jo? Takže tím si dává jistou falešnou naději, že bude znova zvolen. A celý to prostě zavání konspiracema, nesmyslema a podobně, a je to velmi nebezpečný pro lidstvo, protože by lidstvo je zavlíkáno do věcí, které prostě jsou špatně a které může jenom uškodit. Čili úplně opačně to poberou, než jak to ve skutečnosti je, samozřejmě. A takto zvráceně tento dělník kapitalismu prokrastinovaný tady dělá takovéto nesmysly. Je to všechno prostě stejný, jako je ten mainstream. Tak a někdo to volá, Oldo, ještě než tě dám slovo, aby se k tomu vyjádřil, tak někdo určitě volá. Takže hezký večer, jste ve vysílání, prosím, můžete mluvit. Dobrý večer, zdravím vás. Chlapi, já jsem se chtěl zeptat pana Oldy na co se týče zaměstnanosti, protože teď on vlastně se bude docela dost propouštět. My jsme víceméně zaměřeni na automobilový průmysl, jo, takže bude velký propouštění. A já jsem si všimnul, on prezident Zeman přece říkal, že cizinci půjdou domů. Já bydlím v plzeňském kraji, stejně jako vy, pane Hlávka, bydlím od vás kousek. Kde pak, jestli může vědět? V Rokytanech. No, jasný, v pořádku, ano. Tak. 18 kilometrů ode mě bydlíte. Jo. Takže helejte se, já vás poslouchám jako víceméně každý den. A voláte prvně, že? Voláte prvně. No jsem jo, ale k panu VK jsem volal už několikrát. Jasně, dobře, povídejte. No ale jinak říkám, poslouchám vás dlouho, no a helejte se, co se mi stalo dneska, jdu si takhle po Rokytanech a já jsem sběratel odznaků. Jo, já sbírám vojenský odznaky naše. A v takovém parčíku, tak jsem potkal, tam seděla stará babička, typu tak, dejme tomu 67. No a tak jsem se jí zeptal a ona na mě
Já nepanímáju. Oldo, prosím tě, hele, on říká stará babička, 67. To nás urazil skoro, víte, Oldo, kolik je tě tobě? Čekej, já jsem měl skočil, 15 mi bylo minulý. No, tak jako já jsem měl urazit, jo. Ono, on na to každý kouká trochu jinak. Já si vzpomínám, když mi bylo těch 20, tak jsem si říkal, sakra, ve 40 to už pro mě nebude mít život žádnou cenu. Dneska mi přes 60. Já jsem ročník 76. No, jasně, takže... ne, v pořádku, nic se neděje, to je jen tak, jsem do toho vstoupil. To je skoro jako my. To je skoro jako my, ano. No, ale hlejte se, ta pointa. Ta babička byla ruská, jo, teda, jo? No, já jsem se jí psal, jako, tak já jsem se rusky ještě učil, takže tak nějak jako docela umím. Tak jsem se jí psal, jako, jestli je z Ruska, ona ne, že je z Ukrajiny. Tak jsem si říkal, no šel jsem potom domů, no a jako říkal jsem si, jak je možný, že v naší republice jsou i důchodci z Ukrajiny. To nechápu. Za prvý nejsou ani v Evropské unii. A jak takováhle paní, která říká minimálně, bylo minimálně 65. Takže už je v důchodu. Prostě ten člověk. No, třeba tady dělala do důchodu, no a pak už tady zůstala na důchod. No, důchod už dostala tady no u nás. No jo, ale všichni ty Ukrajince, co takhle, tak nějak jako znám osobně, tak víceméně všichni po půl roce mluví poločesky, jo. To zase jako kdyby tady byla nějakou delší dobu, tak by mluvila ona vůbec. Tak vůbec třeba, nemluvila česky. To můžou být různý to, ale tak dobře, no tak Oldo, co si o tom myslíš, proč? No, celkově, vemte si, jo, já jsem si všiml tady prostě ty fabriky, tak pan Hlávka určitě Rokycany zná, takže ví, že tady ty fabriky okolo, ale i v Plzni, že jo, tak to je většinou automobilový průmysl. Hmm. No, ale já okolo toho chodím, sleduju to a vychází tam odtaď furt jenom cizinci. No jistě, samozřejmě. Jo, nic se nezměnilo. Mm-hmm. Nevím jak teď, ale bylo tady toho hodně. Ty agentury samozřejmě zaměstnávaly vyloženě cizince, že? To víme moc dobře. Nebohalejte se, pardon, že vám do toho skáču, nebohalejte se moje osobní zkušenost, jo? Já v té jedné fabrice dělám, ale to už jmenovat nebudu samozřejmě radši, jo? Nevím, kdo nás poslouchá. Jak se říká, pšt, nepřítel naslouchá, jo? Takže chtěl jsem říct ještě tu moji zkušenost. Já jsem takový malej jakoby vedoucí, který má na starosti prostě nějaký lidi, nějaký linky. No a teď nám tam právě přiváděli noví lidi. Je to zhruba 3 roky zpátky, jo. Mm-hmm. A když začala ta masivní, nebo když začal ten masivní příchod těch Ukrajinců. No a přišli tam a teď komente si, přivedli mi tam 2 lidi, ale tady máš nový 2 lidi. Jo, prý jsou to Rumuní a to. Tak jsme se nějak začali bavit a ten právě ten starší, tak najednou mluvil rusky, ne? Jo. No, tak jsem se s ním bavil rusky a furt mu říkám, tyhle, jo, a jmenoval se George Kondurát, jo? Se takhle představil. Ale poslouchejte, co z toho vyleze, jo? To jsou komedie, prostě, to je mafie, jo? Bavíme se o mafii. A teď si vemte, že prostě tak se s ním takhle bavím, furt mu říkám, Georgi, tyhle, říkám, jak to, ty jsi Rumun a umíš rusky, říkám, tyhle, tak perfektně. Říkám, to je furt divný, no, nakonec z něho vypadlo, že to je Ukrajinec. Mm-hmm. A samozřejmě na falešný pás. No jasně. Jo, on měl normálně rumunský pás. No ale vemte si, vyděláte ve fabrice, jo, která zaměstnávala několik tisíc lidí. A prostě tam jsou takovýhle praktiky. Mm-hmm. A vy na to jako Čech, já jako Čech, jako prostě vlastenec, když na to koukám, tak já prostě jako skřípu zuby, jo. Mm-hmm. Prostě to je strašný. A co takhle sleduju? Vůbec, celkově. Ta výměna těch obyvatel, ono to vlastně i tady u nás, jo. Když takhle procházím, já jsem nejkon venku, takže možná můj hlas je trošku zarychlej. A právě teď si vemte, já takhle procházím těma sídlištěma a z těch bytů se vozívá převážně právě ta ukrajinština, občas nějaká ta rumunština, jo, slovenština. No strašný, jako jo. No jako dobře, to by nebylo zase až tak šílený, budiš, jo. Pokud jsou schopni se přizpůsobit víceméně tomuto naší kultuře, a ne jako ty muslimové, že jo, který nejsou schopni vytváří si svý prostě a snaží se to předělat tady, tak to ještě jak tak beru. Sice mi to taky nevoní, ale ještě to tak beru. Mě by dřív zajímalo, když říkáte, co je tady těch lidí a zastavili se teď, nebo tam u vás se dělalo pořád, nebo to stálo taky ty 2 měsíce? Ono to víceméně jako jeden nejde, jo.
Tak jede nebo nejede, tak ty lidi... Ono opravdu jede, nejede. Prostě někdo je doma na 60% a někdo chodí do práce, no říkám, ale převážně to jsou to ty cizinci, jo, co chodí do práce. Chodí do práce. Český lidi jsou doma na 60%. Jasně, rozumím. Já jsem se chtěl právě zeptat, jak, co oni tady teď budou dělat, když bys přišli o to, říká se, že první řadě půjdou pryč ty cizinci, ale jak to tak vypadá, tak asi ne. To radši ty čeští lidé budou doma a tadyhle ty tady budou otročit ještě víc, no. A pozor, a vemte si, jak říkám, jak jsem potkal tu důchodkyni, to je pro mě další jakoby stupínek, jo, víš, a vemte si, že někteří ty Ukrajinci mají normálně, že tady mají auta s českýma poznávacíma značkama, chovají psy. No, jistě. Jo, jsou tady jako doma a oni jako nehodlají odejít. Ale tak budiš, tak říkám, pokud se dokážou přizpůsobit naší kultuře, a oni mají podobnou kulturu, že jo, pokud nejsou tam v té šílenosti někde na té Ukrajině, tam se dějou hrozný věci, že jo, takže oni možná se stanou takovýma, nechci říct, plnoplatnými, ale... No. Potkal jsem i ženský, který měli kérky, normálně ty prapor Azov. No, to víte, z čeho byl složený, ne? Prapor jasně, Azov. Jasně. A měli to i holky vykérované. No. Já jsem se s jednou o tom bavil a to byla neústupná nacionalistka. Jo. No, ale ty tady byly krátkodobě. No. Jasně, budíš. No. Tak mě by jenom zajímalo, jako, jestli má nějaký informace pan Olda, tak jestli by něco k tomu mohl říct, co se týče té zaměstnanosti. Jinak se mějte, chlapi. Díky. Přeju pěkný večer. Taky, ať se daří. Mějte se, naschle. Jo, děkuju. Naschle. Tak, Oldo, povídej. Samozřejmě ta nezaměstnanost byla jedním z dílčích cílů toho, co se dneska děje. Ten Tomáš Ortel to tam krásně zpívá o tom plánu. Nezachází do podrobností, ale má naprostou pravdu. Ta pandemie vyvolala odstavení států na 2, 3, možná některých 4 měsíce a já se obávám, že přijde další vlna, která tady někdy na podzim, v lepším případě to bude ten samý virus, nevirus, v horším to bude taková potvora, která opravdu začne být nebezpečná. Tak a tím se vracím k té nezaměstnanosti. Jestliže vám vypadne ekonomika na čtvrt roku, tak samozřejmě z části... Mějte se, naschle. Z části se to rehabilitovat dá v rámci nějakých investičních pobídek nebo pracovních, já nevím, jakých ještě. Ale bohužel, a to je věc, která zatím veřejnosti dost uniká, nejvíc to odnesou, já nechci použít to neslušné slovo, ti lidé, kteří jsou pro tenhle stát nejdůležitějším pilířem. To je taková ta, řekněme, středně slabší vrstva. Lidi, kteří se živí rukama, jsou nesmírně šikovní řemeslníci, já nevím, co ještě, hlavou, jsou to koumáci, kteří vymýšlejí a tak dále. Tohle to je pilíř ekonomiky. Ale většina těchto lidí dělá buď na OSVČ, nebo má nějakou svoji firmičku a ty to odnesou nejvíc. Není to náhoda, já se nechci křivdit našemu premiérovi, já jsem mu dokonce kvůli tomu psal takový dopísek a psal jsem mu, že teď je na křižovatce, kde se musí rozhodnout. Buď ty peníze narve na záchranu velkých podniků, bank a já nevím čeho ještě, anebo ty peníze vrátí právě tejhle nejpoškozenější skupině lidí, plus samozřejmě těm, kteří se nikoli svojí vinou, ale díky tomu, že jim zlikvidovali fabriky, že je propustili, dostanou do potíží taky. Ve chvíli, kdy ty peníze nalejí do tohohle sektoru, tak nastartuje oživení toho srdce, toho tahou na toho motoru ekonomiky a samozřejmě velmi rychle s tím i kupní sílu. Když, čili oživí se tím celý stát. Jestliže ty peníze narve do těch bank a velkých podniků, a dokonce firem, které daní v zahraničí a tady nikdy neodvezli ani korunu, no tak co se stane? Tím nepodpoří ekonomiku, tím podpoří ty příšerný rozvratné síly, které jsou tady ty vlastně, já to řeknu jedním slovem, protistátní, vyloženě proti státu pracující skupiny mocného kapitálu a na ně navázané neziskovky a tak dál. Čili ta nezaměstnanost
do velké míry bude záviset na tom, kam Babiš ty peníze, ty jeho podpory nasměruje. Koho bude chránit a komu bude pomáhat. Ano, to je podle mě jedna část celého záležitosti. Než vezmu telefon, který už je tady připraven, tak ještě k tomu chci říct, že to je sice pěkný, ale ono se stále zapomíná, že ty peníze nepůjdou z Babišovo, ale budeme si na to muset stát půjčit. A v okamžiku, když on to nacpe komukoliv, jo, tak dojde i na splácení. Ty banky nebudou půjčovat levněji nebo bez úroků. Ano, ty budou se snažit co nejvíc zadlužit. O tom jsme se bavili už na začátku pořadu. A pak je to druhý rozměr, to jsou ty cizinci a co s našimi lidma. Já samozřejmě vím, to, co ten pán říkal, to tady skutečně takhle funguje. No. Ale teď bude obrovský nedostatek pracovních sil v zemědělství třeba. Ano. Zejména proto já jako premiér bych se snažil tenhle stát postavit na vlastní nohy, aby byl co nejméně závislý na dovozu. To, co jsme bývali kdysi. Ono to chvilku trvá, nejde to ze dne na den. Ale jestliže by podpořil vlastně ty zemědělce, navazující zpracovatelský průmysl a tak dál, tak bych tam nasměroval všechny tyhle ty nezaměstnaný, ať už ty nezaměstnaní vlastně se dostali do toho svého stavu tím, že jim zrušili fabriky, nebo že vytlačili ty Ukrajinci a nevím další. Takže my jsme multikulturní národ už teď, nepotřebujeme žádné obohacení, nám tu žije asi 25 národností, přizpůsobili se bez problémů, ale ve chvíli, kdy není práce, pro Boha, tak je dejme tam do těch sektorů, které budou živit tenhle stát a který, na kterém ten stát vlastně bude budovat svoji budoucnost. Aby tam neudělali víc než škody, než užitku, víš, protože takový ty dneska, kteří, rozumíš tomu, jo, jako jo, tomu dát lopatu, nebo hrábě do ruky, nebo dneska s čím tam v tom, tak asi by byl, tak by se tím asi velmi, velmi zranil. Ale ty neziskovčíci, ty, tak, ty by měli velký největší problém. Tak a teď už tu máme posluchače, který už tady čeká dlouho na telefonu, tak prosím, můžete. Dobrý večer. Dobrý. Tady posluchající z východních Čech. Zdravím vás oba, pánové. Chtěl jsem jenom tak trošku zareagovat, jak pan Lukáš tady mluvil právě o tom, o tom těle, nebo o tom, co se děje, prostě ano. O tom duchovnu a tak. Takže to je, vlastně musím dát za pravdu, to je všechno, celý svět, celý dějiny, vlastně to je všechno jenom boj dobra se zlem, že jo. To známe, co se děje. Dneska to je prostě mezi lidmi hrozný egoismus. Lidé, každý myslí jenom na sebe, prostě ztratila se taková nějaká, taková lidská jakoby výpomoc mezi lidma. Jak by moje nebohá babička řekla prostě, to je dneska to je svět bez Boha tohleto. A měla by 100% pravdu. Oni víte, lidi prostě se soustředí se každý jenom na to svý potřeby, na to svoje tělo. Bojí se, člověk se dneska bojí vlastně, takový, je to takový základní ten, že se bojí umřít, ale neuvědomují si vlastně ty lidi, že stejně jednou každý umře a že to tělo je jenom schránka, kterou tady má. A že stejně to tělo nezachrání, ale co je potřeba, je zachránit si duši. A na to ty lidi nemyslí. A to jsem jenom takhle jako odbočil, ale ještě chci se zeptat nebo dát takovej tip vám nebo lidem, že viděl jsem nedávno video, našel jsem to na Gloria TV, jmenuje se to Pád kabaly, jestli jste to někdo neviděl. Ano, to běhá teď hodně po internetu, ano. No, je to od holandské nějaké badatelky Janet Osebart, nebo jak se jmenuje. A ono to trvá teda 2,5 hodiny, ale je to skutečně jako vyčerpávajícím takovým stylem tam ukazuje takový průřez vlastně toho zla, toho, co se děje tady na té planetě za těch, já nevím, ty války, asi řekněme třeba během těch 70 let,
až do teďka a jaké asi, co se bude dít, nebo to, takže tam jsou strašné věci, jo. Já nevím, řeknu třeba, taky se zmiňuje o chemtrailu, zmiňuje se o satanismu, o očkování, pedofilie, no to jsou příšerné věci, že jo, co ty pedofilové, to jsou prostě veřejní lidi, že jo, tam přímo jmenuje, tam vidí dokumenty Clintonova a tyhle ty věci, prostě tyhle lidi, kteří se tím zabývají, ty Americe, celý Hollywood, to je prostě semeniště toho, to je něco neskutečného. Je to opravdu dobrý tohleto si prohlídnout, nebo jakoby spustit si to a podívat se na to. Myslím, že spousta lidů, jakoby těch neznalých lidů, který vůbec tyhle věci neznají, nezajímá, je to, že kdyby tohle viděli, tak asi by na to koukali jak z jara prostě. Je to skutečně síla, no. A já tady... je to moc pěkně zpracovaný, je to zpracovaný takový, jdou tam jako fotky a český text, že jo, je tam psaný. A já tady ještě, jestli dovolíte, tak já tady koukám na ten článek, který jsem tady čet z těch Seznam zprávy, jo, ten Zeman, jak to tady, ne prezident, ale ten dělník kapitalismu, prokrastinovaný, jak si říká o sobě, tak ten tady píše v tom článku, jestli se zmiňoval o všech těch věcech, jedná se, a teď to právě ukazuje tady, jaká to je blbost, jo, jedná se prý o aktualizovanou syntezu několika konspirací z roku 2017, to QAnon, Pizzagate, podle kterých jsou Clintonovi, celý Hollywood nebo George Soros zapleteny do unášení a rituální vraždění dětí kvůli jejich krvi. Z dětské epifýzy je totiž získávána droga adrenochrom, díky které zůstávají tyto celebrity mladé a vitální. Mají to dokládat různé fotografie, kde vypadá Tom Cruise na 30 let, ale ani nevím, kdo to je. Jako u všech konspiračních teorií se tedy dochází k zásadnímu rozkolu v tom, jak do toho vlastně zapadá epidemie koronaviru. Podle jedněch zastánců jde o snahu mocných pedofilů, jak utajit únosy obrovského počtu dětí po celém světě. Druhá skupina se domnívá, že se to vymyslel prezident Trump v rámci karantény zajiště důkazy proti těmto satanistům. Všechno dohromady samozřejmě je to nesmysl, píše tady. Množství článků nalezete i v češtině. Jen otázkou času, kdy vám tuto pravdu v uvozovkách, kterou se snaží média utajit, seriózní média, který se snaží utajit samozřejmě, zašle některý z vašich příbuzných e-mailem, proto reaguju na to, že vám to přišlo taky tamto, či se o ní rozhovoří některá mozkovna z řad zákonodárců SPD. Takže takhle on to tady, pan prokrastinovaný Zeman, jo, takhle to tady, jsou to i tyto naprosto choroboprodné, chorobomyslné výplody, ovšem patří do současného amerického diskurzu. Nejenom amerického, pane Zeman, vy to tady předvádíte to samé, jo. A nejsou to zas až takové vlastně výplody choromyslné. Naopak se čím dál tím víc ukazuje, že chorobomyslné výplody tady vy vytváříte vy. Mainstream. Tak to jenom jsem chtěl tak tomu říci, že to tady popisují. To jsou takový kašpárci zaplacený, jo, no, tom, no, to jasný. Je jasný, tom ale vidíme. Oni to snad i tak mají, jo, to jsou patrně ty mladí, kteří jsou vystudovaní, on se tam chlubí s tou žurnalistikou a podobně, že vystudoval a že je takový a takový. Takže oni to tak mají, to jim nemůžete brát za zlý, prostě oni jsou takto vychovaní. To opravdu nemůžete taky, brát za zlý. Tam je taky v tom dokumentu o Melu Gibsonovi, že o tom herci americkým, to statečný srdce a tohle, tak vlastně on tam vypráví, když viděl, co se tam děje v tom Hollywoodu, tak prostě to se nedalo, oni ho prostě odtamtud vyřadili z těch komunity, on říkal, že s takovýma lidma prostě tam nemůže být a bylo víc jako těch herců, že jo, nejsou to všichni, ale je to prostě, je to hrůza prostě, co se děje, to je opravdu... To spěje do konce, no, nějaký ten konec času, jak má být, ne konec světa, ale konec času. Takže to bude znovu nastartovaný, ale nějaký lepší svět. Já pořád myslím na ten dnešní pořad mezi 5. a 7. hodinou, dneska večer, neposlouchali jste, bylo to s tou e-korunou, pořád, jde tam Jirka Sapeta, skoro 2 hodiny mluvil, ale tak nádherně.
prostě tak nádherně, že ten, kdo to poslouchal, prostě musí být nabitý energií do toho všeho, že se to prostě zvládnout musí. Ano, my jsme dneska už říkali, že teď je tady opravdu velký problém, že teď se to fakt ale láme. Jestliže to nepochopíme, tak nás při příští vlně, na kterou nás připravujou, prostě dostanou všechny, bez výjimek, prostě i nás, který to víme, protože nebudeme mít šanci. Prostě oni nás prostě odchytnou, vovočkujou a tím nás mají, a nebo když opravdu se budeme bránit, no tak nás zavřou někam do izolace, abychom neroznášeli ty další pro ty vovočkovaný a podobně. No a tam už prostě nás dostanou taky, že jo, tam není možné nás nedostat. Takže pozor na to, vážení, nesmíme připustit, aby k tomu vůbec došlo. Ale to je fakt velký úkol pro mnoho lidí. Ono na nás tolik nezáleží. No. Ono, jako, takhle, prostě se musí naplnit písmo svatý, ať si kdo se co chce říká, tak to bude a tak to je. Tak jak je to popsané v Biblii, tak to je. A lidi tomu pořád nevěřejí. Víc, v té Biblii, co je napsáno, se vyplňuje dneska, tam je psaný o čipech, není to napsaný čipama, že to budou čipy, ale kdo nebude mít znamení, šelmy, nenakoupí, neprodá, to tam prostě je všechny tyhle věci, co se tady vyplňujou. Takže ty proroci... To je sice pravda, ale ono by se to vyplnilo tak nebo tak, to je prostě, já nevím, hlejte, já si dávám trošku pozor na každý jakýkoliv náboženství, si dávám opravdu trošku pozor, no. Protože tam, nevím, nechci to tady rozmazávat. Oldo, jak to vidíš ty, jaký tak tadyhle ty věci? Já dávám pozor na ezoteriku, to zase není moje šámušále kávy. No, helejte. To je od zlýho tyhle věci. Takhle pozor. Ono je třeba dávat si pozor na všechno. A neulítnout nikam. Není třeba, je potřeba neulítnout ani do ezoteriky, ani do náboženství, ani do té tvrdé reality, která tady jakoby teda je, do té politiky a tak dál. Kamkoliv, když ulítnete a zapomenete na ty všechny ostatní vyváženosti, které tady jsou proti tomu, a ezoterika je jedno z nich. Pozor na to, jo? Ezoterik zase říká, že největší blbost je náboženství. Takže pozor na to. Tady je 2000 let, jo? No a ta ezoterika taky, akorát, že teď se to... Všechno tady je 2000 let. I ta politika, i to je tady, co je člověk ve společenství, tak všechno tu je celou dobu. Akorát, že vždycky něco se vytáhne a nějak se to použije, něco se s tím zmanipuluje. Já si myslím, že to náboženství konkrétně je nejvíc manipulační nástroj. Ano, nejvíc manipulační nástroj. Úplně ze všeho nejvíc. Protože to se tady, to je vlastně předchůdce politiky náboženství, nebo respektive církev. Jenže je to postavený na nějakých základech. No, ale o kterých se neví. Je to postavený na prorokách, co tady byli, no, tak, co je to sepsaný. Takových proroků tady máme novodobejchu, že jo? To známe všechno. Nějaká ezoterika, kivadelka, takovýhle nesmysly, tak to jako opravdu ne. No, nic, já budu končit. Já jenom říkám, ano, je třeba neulítnout ani jedným směrem. Ulítnete-li někým směrem naprosto natvrdo, je to průšvih. Musí to být vyvážené všechno. Tak jo, naschle, mějte se hezky. Tak Oldo, když už jsme u toho... Já začnu od toho posledního. Jo. Ano. Málo kdo ví, že největší, ale skutečný, ne pseudoezoterik, byl Ježíš. No, a jsme u toho. Pán, který teďko volal, tak určitě ví, že o hry asi 8 letech nebo jaké době nikdo neví, co se dělo. Vylézá to pomalinku z různých zdrojů na světlo. Za druhé, to je ta opačná strana, kdo má kivadélko, není ezoterik. V dobré víře mnoho lidí se hlásí k takzvané ezoterice a v dobré víře mává s kivadlama, s pružinováním, s tím ještě, s kartama a hledá nějakou pravdu nebo snaží se jí dát někomu jinému. Jenomže to není ezoterika. Ten člověk se naučil pracovat s nějakými berličkami, který nemají s tou pravou ezoterikou nic společného. Ta skutečná ezoterika je o tom, o zušlechťování našeho nitra, o vzestupu našich vibrací,
o tom, abychom se přiblížili k Bohu. Protože máme EZO věci a jak je to? EXO věci, že jo? EXO to je to, co je vnitř. Takhle. Ono to je jako, dal by se říct, EXO je to, co je běžný, jako to, co je jako venku, a to EZO je jako skrytý něco, jako ezoterika jako skrytá záležitost, o čem se nesmí mluvit, co se musí jako skrývat, jo? Takže to je správný výraz slova ezoterika, to je skrytá. O poznávání zákonů boží. Ano, to, co je skrytý, ano, to, co je skrytý. A na základě toho potom někteří jedinci dokážou tvořit takzvané zázraky, ale v podstatě to není nic jiného, než vysoce vyspělá duše, která se přiblížila na té cestě k Bohu poměrně daleko a umí je využívat. Takže to byla jenom poznámka. Mm-hmm. Ty nezaměstnanosti jsem chtěl pár věcí ještě říct, ale už se vracet nebudu, abych s tím nezdržoval. K tomu pánovi, jak si četl jeho článek, bych chtěl říct jenom jedinou věc, že konspirace včerejška je pochybnostmi dneška a realitou zítřka. Teď se to v téhle době projevuje jako nic jiného. To, co on tam říkal, to jsou samé věci, které já považuji za pravdu. Když vidím videa, kde je přímý rozhovor třeba s těma hercema z Hollywooda nebo s vysokým bankéřem, který odešel a to se nedá nahrát, prostě to pohnutí. A řekl, že prostě, když byl postaven před to, že má zabít malý dítě, tak prostě to nedal. A další věci. No pro Boha, proč bych tomu nevěřil? Když tam uvede svoje jméno, svoji funkci a přizná se, aby řekl světu, co se děje. Takže tuhle ty chlapci, kteří udělali Sorosovo nějakou soukromou vysokou školu, kde se naučili mlátit hubou a urážet, ukazovat a nálepkovat, tak ať si zametou nejdřív před svým Prahem. Tady ještě zajímavý, ještě k tomu nezapomeň, já to jenom dodám, tady jsem si samozřejmě našel na Wikipedii, co to teda ten ezoterismus, ezoterika vlastně je, a tady, no to je tak popsan, tak ostrbatě, ale na konci je napsáno, ezoterismus je často komercializován a příklady ezoterního průmyslu lze nalézt již ve starověku, jo? Takže že tady, že to není, už to bylo vždycky. Široká nabídka literatury, kivadel, krystalů, věžteb či terapie představuje svého druhu obchodní odvětví. Ezoterismus tohoto typu pak s ezoterickým věděním tohoto typu má promálo společného. Takže přesně tady se to o tom mluví, takže pane Vykarejstoval, je třeba opravdu si udělat pořádek v těch termínech, když už s tím operujete, bývá to často všechno většinou jinak a naopak tady je, že ten, tady jsem to taky nedečet, že prostě ten ezoterismus už byl dávno prostě v té křesťanské nauce jaksi zanešen, nebo jak bych to tady, někde jsem to tady taky čet. Jo, úplně to obrací to, co říkal ten volající. Pozor na to, jo, pozor na to, opravdu je to vše, bývá všechno jinak. Najděte si to tady, tady vám to vysvětlí úplně krásně. Tak prosím, Oldo. No, jenom ještě jsem chtěl k tomu plánu, protože jsem to nakous, tak abych aspoň letmo dodržel slovo. A teď zase, jak to vidím já, tedy berte to jako konspiraci. Ano. Ten proběhla pandemie, o které se teď zjišťuje, že vlastně to byl fake, že ty obrovské množství mrtvých se všude vyháněly tím, že pojišťovny, teď jsem to zrovna viděl v Americe, nutili doktory, aby vykazovali úmrtí na koronavirus, v podstatě i když spadnu ze schodu, nebo mě sežere žralok, nebo já nevím, co takového. No a zjistili ještě zajímavou věc, že v těch státech, kde je jako obrovsky narostlo úmrtí na koronavirus, tak prudce kleslo úmrtí na všechny ostatní nemoci. A v úhrnu zemřelo zhruba stejně lidí, jako každý rok. Ano, ano. To je taková docela zajímavý postřeh. Ale taky tak. Proč, že? Taky proč? Tak. No a jestliže teda tohleto vyřazení ekonomiky, který povede k dočasné a myslím si, že docela i citlivé nezaměstnanosti, pokud by tohle nestačilo, tak pevně věřím a nejsem tomu rád, že něco podobného se zopakuje velmi brzy. Oni zjistili, že vlastně lidi si nechají líbit téměř všechno,
že zatím ještě moc nepřemýšlejí. No a že v rámci toho, co se jim nadiktuje, klidně zapomenou na nějaké národní kořeny a že si nechají zdevastovat hodnoty, tohleto všecko. Další věc, která je zajímavá, myslím si, je to konspirace. Otestovali si 5G. Já jsem teď v poslední době hodně študoval různé odborníky, co říkají na tohleto pozadí a energetický pozadí, a oni říkají, že kromě jiného to má vazbu na molekuly kyslíku, že asi při 60 Hz je to rozkmitá takovým způsobem, že vlastně jakoby ten kyslík se na to třás, jakoby to polcoval. Jenomže za cenu, že ten kyslík vlastně chybí, někde schází. Čili zjistili, že symptomy toho 5G jsou v podstatě identické se symptomy chřipky, a v Americe na nějaké škole, vypadlo mi jméno, tak to, co 5G je venku, tak oni to udělali vevnitř, jo? Prostě technika vyšší generace, asi je to nějaká vnitřní Wi-Fina nový generace. Učitelé i děti z té školy utíkají, nechtějí tam chodit, protože je jim špatně a nikdo neví z jakého důvodu. Oni to samozřejmě nepřiznají, že to je tohle. No a k čemu to povede? Jestliže se teda zjistí, že ten koronavirus zlej, hroznej, způsobil ty miliony mrtvých, tak až přijde druhá vlna, a já se obávám, že přijde a možná vypustí virus skutečný nebo horší, takže to povede zase k té karanténě, ale hlavně k tomu, že lidi konečně pochopí, že bez séra made in Bill Gates se prostě žít nedá. Tak. To je to klíčový, protože to, jednak je to obrovský všech miliardový, ale hlavně touto cestou do nás tu infekci dostanou kdykoliv, kdo si to dá píchnout. A ještě za to zaplatí tvrdě, jak jsem říkal. Protože tak to skutečně dostane, nemluvě o nanočipech, ano, a dalších pochoutkách. Mhm. No a když takhle očipujou lidi, tak máme tady Orwella jako vyšitýho. Nikam se neschováš, všude o tobě budou vědět, na dálku tě budou moct ovládat tvoje zdraví, tvoje emoce a tak dál. Ale říkám, je to konspirace určitě, každý si to přebere, jak chce. Ale k tomuhle to spěje a já to vidím tak, že no už, hele, proč bychom se nechali očkovat sérem nebo něčím, o čem tvrdil před měsícem, že to bude trvat minimálně rok a půl, dva, než to vyvinujou. Teď říkají, že už to mají. Ale proč bychom se měli nechat očkovat, když oni říkají, že ten virus mutuje tak rychle, že i když si vezmu roušku a nosím jeden den, tak druhý den už je tam jiná varianta toho viru a já ji vdechuju zpátky, já si ho šlechtím, že jo. No, právě. Proč bych měl brát sérum na stále se měnící chřipku, když dneska je zdámo, že zinek, selen, vitamin C, vitamin D, ten chlorochin a další léky naprosto spolehlivě působí, tak ať stát investuje do tohohle, bude ho to stát milionkrát míň, než bude investovat do očkovacích látek. Ale to není, takové zadání nemají, že jo, naši politici a vůbec všechny politici, abychom nepřivdili jenom na celém světě prakticky mimo třech států, kde řekli, mám na to kašlem, na tu vaši propagandu, a to je ten Turkmenistán, Tadžikistán a Severní Korea. A tam nic není, že jo, samozřejmě. A tam Bělorusko, nic není. Ještě no, možná Bělorusko, tam taky to, tam se tomu taky tvrdě brání, ale přece jenom tam něco objevili, ale tady vůbec nic. Jenom proto, že nepřipustili tadyhle tu hysterii a tu propagandu. Nemají nic, je to stejný, jako to bylo vždycky, lidi namítají, no protože se tam netestuje. No tak jde o to, kolik lidí tam umírá oproti loňskému roku. Jestli se testuje nebo netestuje, to už je jenom právě ta blbost, tohle, kterou mi skočili tady. Tohle byla moje nepochybně konspirační teorie. Samozřejmě. A byl bych nesmírně rád, kdybych se zásadně mýlil, kdyby se z toho nestalo. Ty si právě ještě opomněl říci, že dneska proč bychom se nechali očkovat, jo, když je to na ústupu, že jo, jak jsi říkal taky, že to hodně mutuje a podobně, a doví co všechno, a navíc dneska nám to nutí víceméně, takže lidi by šli, ale zadarmo, že jo. Ale no, až přijde druhá vlna
a oni předvedou, jak to skolí pár tisíc lidí, kdo ví, kde třeba i u nás, a udělají tomu úplně to a řeknou, ale my na to teď, tady na to teď máme tu vakcínu, ale je jich hrozně málo, tak lidi budou stát fronty se svýma životníma úpravama, aby se nechali očkovat. A to, jo, se, a to už to je to, co chtí. Ano. No a teď si k tomu přijde i to 5G, ano, a budeme budem to mít veselý. Ale já doufám a pořád věřím tomu, že ten Babiš není hloupej, že snad je tam pár lidí z toho zdravotnictví, který tohle vědí, že mají všech 5P pohromadě. Otázka je, pod jakým jsou tlakem. No právě. Pod jakým politickým, finančním a dalším. Právě. Ale samozřejmě, kdyby tam byl někdo jiný, Kalousek, tak mi jasně, jak to dopadne. A já pořád v sobě živím naději, že jim to dojde a že tuhle tu muziku s nima hrát nebudou. To je ono právě. Ještě volá Petr Luft. Tak Petře, prosím. Takže já zdravím v první řadě pana Oldřicha Lukáše, tebe taky, Paule, a všechny diváky. Chtěl bych mu poděkovat za ten vynikající příměr toho problému nemocnosti jednotlivců a celé společnosti. To bylo úplně perfektní. Tam to bylo jasně řečené, jak to vlastně. Mimo jiné, to třeba taková rakovina, která je vnímaná jako děs, hrozný děsů, tak ona má i takový kladný takový prvek, takový to memento mori, že když už ten člověk dlouho žije tak, že v podstatě většinou si to zaviní, pokud se nejedná nějakou genetiku, tak ta rakovina je vlastně takovej zdvižený prst, který říká, tak tady dost, pozorní minimálně, tady něco si dělal špatně a koukej se snažit to nějak trošku zvrátit. A to vlastně, jak si navozuje ta rakovina, ten stav, když se dostane někdo onemocní onkologicky. Jinak ona největší taková pandemie je vlastně lidská tupost, která hloupost a tupost, která se tady rozprostírá po celém světě. Já jsem třeba, a má různý mutace, třeba pandemie nebo epidemie robotických uklízečů domácích. Jo. To prostě, dneska jsem narazil na jednoho dvojitýho inženýra, nechci to, tady ten tituly, ty zásluhy vyštudovaný někomu popírat, ale ten se tím furt chlubí a on řekl, teď jsem dostal úžasnou věc k narozeninám a dostal jsem toho robota. Hmm. Já jsem říkal, a přitom je to člověk, který kam se podíváte u něj v nemovitosti, je nehorázný, ale nehorázný, to je slabý slovo bordel. A on teď je nadšený, jak má robota, který mu bude utírat prach a dokonce i to utírá jako hatr mokrý, jako jo. No, jasně. A tak je z toho úplně uvidět, a jaký je to pokrok. Já jsem říkal, a v čem je to pokrok? Navíc je to na baterky, on sice zajede sám k zásuvce a napojí se a dobíjí se sám. Já jsem říkal, hele, přijdu za půl roku a ty to budeš mít tady mezi těma slepicema vyhozen. No, to ti garantuju. To je taky pandémie, jo? Ano. Pandemie, blbosti, pitomosti. Pandemie, blbosti, pitomosti, hlouposti. Pandemie. Tak to v tom případě pandemie světová skutečně je. Skutečně opravdu je. Ano, takhle je. Je to tak, no. Takže to jenom jsem chtěl trošku možná nadlehčit. Je to jinak vážná věc, ale v tom nehorázným tej tuposti. Já to, bohužel možná, že to říkám s velkým despektem, ale já to tak cítím. Tak jo, takže se mějte hezky a budu ještě poslouchat závěr nějaký. No, závěr bude až asi patrně jenom rozloučení. Takže se loučíme s tebou, Petře. Měj se tak hezky. Jo, mějte se hezky. A, ahoj, ahoj. Takže další telefony už brát nebudeme, protože už máme 5 minut nebo 7 minut po 11. hodině. Oldo, my se asi rozloučíme. Dneska jsme to tak trochu odjeli skoro sami z začátku. To byl, ještě jednou musím připomenout, Milan Vidlák, kterého potom ten posluchač trochu otrávil takovým způsobem, který zavolal. On potom volal teďko a omlouval se, že to tak nemyslel. No, já vím, no, ale bohužel prostě to už, to si měl uvědomit každý předem. Ale tohle to je součást této epochy probouzení. Lidi se probouzejí, někdo do, pomalu, někdo rychle, někdo bolestivě. Prostě je to období hluboké resuscitace té naší společnosti.
z předlouhého bezvědomí. Asi to k tomu... To je potom těžký. Opravdu, než se člověk rozkouká, nejdřív mu to neštimuje, že koukne se a slyší něco v televizi z okolí a ono to nesouhlasí s tím, co vidí. To je velká frustrace, velký problém. To chvilku trvá, než se to člověk přijde. No. Tak jo, mějte se moc hezky, hezký večer. Ještě vám připomenu, já jsem to ani nevěděl do včerejška, že mám zítra pořad od 19 do 20 hodin. Je to s Zeitgeistem, to znamená s Petrem Taubingrem. A to si taky poslechněte, protože to je zase o tom, jak by měla skutečně ta budoucnost vypadat. Takže tady vám trošku nastíníme, kritizujeme, ukazujeme na ty, ale vlastně nedáváme řešení. Když to zase zítra se bude spíš dávat to řešení, jak by to mělo vypadat, protože zásadní věc, kterou musím neustále opakovat a neříkejte, že se opakuju. Ano, opakuju si, protože pochopte, budoucnost si tvoříme sami svými myšlenkami. To je úplně jasné, to je dneska jasně dokázané. A jestliže nevíme, co si máme myslet do budoucna, jestliže neznáme vůbec, co bychom chtěli, no tak ani nemůžeme si nic lepšího vytvořit. Proto tu budou ten zítřejší pořad a mimochodem, jak jsem říkal, ještě upozorňuji na ten dnešní pořad s e-korunou, výborný, tam taky krásné věci do budoucna tvoření. Takže myšlenka je základ všeho, co se tu bude dít. Mějte se moc krásně. Dneska jsme o tom mluvili a ten dnešní pořad byl krásným přechodem, jak se k té lepší společnosti dostat. Ano, přesně tak. A zítra už uslyšíte, jak vlastně by to mělo vypadat. Abyste věděli, co vlastně máte chtít, co si máte tvořit, co si máte myslet, aby se to stalo. Protože jinak se to stát nemůže, když nevíte, co chcete vlastně. Tak a teď už končím. Mějte se hezky, naschledanou, hezký večer. Ahoj, Oldo. Ahoj. Ahoj. Vysílač CS Studio Plzeň.